Dnešním hostem u kulatého stolu je Ladislav Sinaj, youtuber, podcaster, uh, ikona české repové scény, ačkoliv, ačkoliv, sám nic jako nerepuješ, no. ačkoliv sám nic jako neděláš takhle. A taky určitě klasicky very nice host. <laughs> čau, Láďo. Čau, čau. Hele, první dotaz uh, směřuje na jeden předchozí rozhovor, který jsi dělal. No. A to, ty jsi zmiňoval, že jsi se vždycky chtěl jako ve svém teen období dostat mezi tyhle ty lidi právě z té repové scény. Uhum. A když jsi se mezi ně dostal, tak jsi zjistil, že tam nechceš být. No. Tak mě jako zajímá, jako proč vlastně. A teď, teď zase s nimi děláš rozhovory s těma lidma, takže, uhum. takže vlastně se tam jako do toho vracíš. Tak co byl ten důvod, proč jsi, co jsi, co jsi vlastně, že jsi vlastně uvědomil, že tam jako nechceš být? No, tak uh, teď ty vztahy, jako, teď jsem jako v jiný pozici úplně učiním. a ale hodně se toho taky změnilo. Jako to bylo období, kdy bylo 15-16 a prostě byl jsem jako naivní ve, spoustě věcech a, a v té době jsou to pro tebe nějaký jako idolové, který jsi, máš, nějak, jako, máš nějakou představu o nich a i z toho, co třeba repovali. Tak prostě jako obecně se říká, jako, že nechceš potkat svého idola, jako, hmm. protože vždycky budeš zklamaný. Takže, takže to byl ten důvod. No. V podstatě jako nebyl žádný konkrétní jeden, který bych, který bych, jako mohl říct, ale jako určitě drogy a mh, různě jako prostě, mh, nevím, představoval jsem si to prostě jinak, byl jsem zklamaný, ale jako říkám, bylo mi 15, 16. Jakože si jsi prostě představoval, že tam jsou jenom, že tam je ta sláva a ty koncerty a párty? Sláva ne, sláva ne. Tehdy jako to ne, nebylo tak velký, jako je to dneska a spíš jsem si představoval, jako, že řeší jenom ten rap že jako je to jenom o tom repu a že to milujou. Pak zjistí, že spoustu rapperů ani rep neposlouchá ve finále. Hmm. Takže to prostě bylo to jiný, než jsem si to představoval, byl jsem z toho trošku zklamaný a tam pak byly další faktory, že jako tehdy to nebylo tak jednoduché dělat, jako je to dneska, plus ještě jsem bydlel v chybu, takže to prostě si nedovedu moc představit, jak bych to, jak bych to tehdy jako dělal a pak jsem se zamiloval a znáš to život prostě. <laughs> a vidíš tam často u nich, že ta motivace teda není to umění, třeba ten rap, ale že to jsou ty primárně peníze? Ne, to ne. To určitě, to určitě ne. A co tam bylo teda ten jiný důvod, proč dělali ten rap, když ho ani neposlouchali? No, nezvím, jako ne, že by ho neposlouchali, ale třeba ho neposlouchali tolik, jako ho poslouchám já. Nebo představoval by si, že ho jako fakt hodně sledujou. Což jako do dneška spoustu českých raperů, spíš těch starších, tak jako nesledují moc rap. Jakože jako vlastně je to moc jako… Mají nějaké své oblíbence, jako řeknou ti, že nestíhají to poslouchat a tak, ale, ale ty mladí všichni poslouchají teď rap. Jako sledují hmm. to hodně. No. Snažíš se třeba od svých hostů držet odstup? Protože ty ne. asi s nimi asi často kamarád. No. Takže to je těžký, pak třeba i zkritizovat. Ne, není. není? Hmm. Jako já je nějak extrémně nekritizuju, a nevím, já jsem asi takový člověk, jako že já jako nemám problém říct, že já se to vlastně ani neuvědomuji, že by mu to mohl ublížit. A jako samozřejmě si nemůžeš jako dovolit říct, jako, že ten člověk je debil, ale prostě můžeš říct, že tady třeba tady ten trik úplně jako, tě za stolik nebaví. Takže jako, a to, jak říká uh, Abdul 52, to spolu musíme zvládnout, takzvaně. <laughs> takže já s tím nemám problém a. Mm, Odstup vůbec. Naopak se snažím ty hosty jako pustit co nejblíž, proto natáčím doma a vlastně se snažím, aby to byla taková jako, jako když přijdeš ke kámošovi domů, jako. že vlastně i málo lidí, který si zvu, tak uh, uh, neznám, čímž chci říct, že většinu znám. Teda. Mm. Ty jsi začínal, respektive začínal, uh, tak jako kamarádil si se s Izem, ten mm, DJ mm. Logic, že jo. Mm -hmm. uh, ty jsi dělal beaty, pak vlastně jste spolu jako nějak tak jako tvořili takovou celkem uh, ambiciozní dvojici. No. Psalo se o vás, v B jsem něco čet a ještě určitě někde jinde. Uh, kdy pak se to zlomilo v to, bylo to to, jak se říkal, že jsi uvědomil, že do této tý stejně chceš pracovat, no, uh, ne. spadat vlastně, že, že vlastně se jako jste se rozdělili, že on šel vlastně dál tu kariéru a teď, teď se dá říct jako že je na vrcholu mm. a ty naopak si vlastně se jako se, se a šel si dělat jako něco spíš jiného to vůbec nemělo s tím vlastně nic společného, protože my jsme se necítili v té době jako součástí scény a vlastně my jsme fungovali úplně jinak. Tam to hlavně bylo založené na nějakém kamarádství. Takže a prostě jak to tak bývá, tak v, když 16, tak různě prostě se ty vztahy zpřetrhají časem z různých důvodů. Tady to konkrétně bylo, že tam přišel jiný člověk a prostě Uh, pak se začala formovat nějaká větší parta a já prostě nejsem člověk, který by byl schopný fungovat nějaký větší partě a ještě s tím, že to bylo jako, že já jsem jako producent a on, je, on, byl tehdy DJ a nějak jsem měl pocit, jako, že uh, to je jako velký v tehdy, tak, uh, tak já jsem třeba nechtěl, aby některý lidi, co tam byli, se kterým jsem se vlastně vůbec třeba neznal, tak aby jako mě reprezentovali třeba takže, takže, jsem, takže prostě to bylo x, x, věcí dohromady. Já jsem se taky přestěhoval do Prahy pak zpátky a prostě se to takhle, takhle prostě přetrhlo. No. A oni zůstávali tam, jo? Mm, no, tak tam se vystřídalo strašně moc lidí vlastně jako kolem něj, ale vždycky měl kolem sebe partu lidí, se kterou dělala, a, některý jsou s nima do dneška, no, třeba Jimmy A teďka máte jaký vztah? Jo, teďka jako těžko říct, jako nej, my nejsme jako v kontaktu úplně, že bychom si jako psali nebo, nebo, nebo tak. Jako. Takže vlastně nevím. On teďka vyhrál Anděla, stejně hmm. jako Viktor Šín, pokud hmm. se nepletu. Co říkáš na to, že se neobjevili na tom předávání a nepřevzali si Viktor nevyhrál Anděla, ten vyhrál jenom diváckou cenu. Jo, to, byla to, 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 to je bez sošky. A no, tak uh, Viktor, uh, tam nebyl proto, že měl být nadovolený, kde nebyl teda nakonec a on už tam dohodl vlastně Díkopa a pak už, když už Díkop to měl teda zařízený, tak už ho tam prostě nechal jít. Takže vlastně vznikl takový vtipný video, kde jako Viktor, tam Díkop říká, že Viktor je nadovolený a Viktor streamuje na Twitchi a že jo. <laughs> takže, takže, takže jako Viktora chápu, i když si myslím, že jako tam mohl jít úplně v pohodě. Vlastně se mi to moc jako nelíbí, protože mi to trošičko jako disrespekt, ale jako asi mi to přijde jako disrespekt vůči těm ostatním umělcům, který tam prostě jdou, jako můžeš mít na anděli, jaký chceš názor, samozřejmě to pro tebe nemusí být vůbec důležitý, ale prostě minimálně mi to přijde jako, ukážeš jako minimálně respekt a úctu těm ostatním umělcům z těch ostatních žánrů, který tam prostě všichni jdou a šel tam i Karel Gott jako, a nevidím, nevidím, důvod, proč prostě by ti to mělo být jedno. Izo to vyřešil takže tam poslal, poslal svého sekuritáka, tak jako asi nějaký jako taky mím rytmus tehdy udělal, když vyhrál Aura na Slovensku, že to, že to vozem, že jo? takže možná nějaký takovýhle moment schválně, nevím. Takže to nemá nějaký zvuk v té repové komunitě, Anděl. Anděl? Mm. No, obecně jako ne, protože anděl dlouhodobě neměl ani svoji kategorii v repu. Byl spojený strašně dlouho s elektronikou, myslím. Takže vlastně ten anděl nic moc neznamenal. A, a ta akademie dřív, jaká byla, tak to vlastně tehdy tam nebyly žádný moc insideři jako repový. Takže ten anděl dřív moc váhu jako neměl. Teď si myslím, že by mohl mít, ale třeba jako loni to byl extrémně nabitý a myslím, že když ho vyhrál Tox, tak měl jako fakt radost, ale prostě v tom reputaci ceny moc jako obecně jako neznamenají, no, spíš tam znamená, jako čísla, peníze, fajn. Na mě to přesně působí tak, že dřív uh, anděl nebral moc ten rep, že tam přesně nebyla ta kategorie. A teď se to trošku jako obrací, že to hmm. chtě, chce ten rep vrátit těm andělům, jakože že dobře, teď už nás tady vyhlásíte, ale roky jste na nás kašali, tak my se ani nepřijdeme. No, jako těžko říct, jak to je teď. Každý může mít svoje prostě důvody pro to, jak to brát. Mně to přijde fajn. Anděle, jako zvedlo se to, sice jako Eva Farná by tam fakt jako nemusela repovat, nebo příjemně, že jako v tom přenose minimálně bylo jako více repových momentů, než jako to vůbec není přece jako nutný, víš co? Když ještě jako je tam jenom rep kategorie. A... Ale já jsem člen akademie, takže já to moc nemůžu jako hanit. Takže, takže je to, v... Nevím, mně to přijde jako v, jako v pohodě, že ta úroveň se docela dost zvedla. I ty, i ty vystoupení, co tam byly, i l, už loni, tak mi přišlo, že to mělo jako docela slušnou úroveň. Z mého pohledu je to tak, že jestli to právě, právě jako repová scéna nebere, takže furt by měli zůstat v tom undergroundu a tím, že půjdeš jako třeba na Anděli nebo že, že vlastně vyhraješ, mm -hmm. se automaticky jako dostáváš do toho mainstreamu. A teď je otázkou, jestli, jestli jako chtějí vlastně nebo ne, protože samozřejmě mainstream znamená i jako mnohem víc peněz že jo, a, a slávy. A ten underground je pořád takový, že jsme jako něco jiného, že jo? Taky no, jako tenkrát punkový kapely, že jo? nevím, prostě 1977 v Anglii. Mm. Taky asi úplně nechtěli vyhrávat žádné ceny, mm. protože prostě bojovali proti té společnosti nějak. Mm. Ale jako český rap underground, to už se vůbec, jak řekl, nedá spojit. A málo, málo hudebníků tady má víc peněz a víc fameu teď než rapeři, takže… Takže, na co se ptal vlastně? Sorry. No to byl spíš takový jako můj point toho, jo, jako, jo. že jestli si to jako myslíš taky a ty, ty, to vlastně teď jako vyvracíš, že si myslíš, že spíš ne, že už je to spíš jenom ten mainstream. No já si myslím, že spíš bych to otočil, že oni se spíš cítí jako, že to ani nepotřebují, že jsou nad tím mm. možná spíš. Jo. Spíš tohle s tou cítím jako. Ty často říkáš, že youtubeři spíš skrývají peníze mm. a repeři je dávají na obdiv. Mm. Je nějaká výjimka, co ty to také sleduješ mezi raperama a mezi a který to dělají naopak? Mm, to je zajímavá otázka. Který člověk v repu má hodně peněz a skrývá je? Viktor Šín. Mm. A nikdo jiný asi mě teď člověče z Patra takhle napadne. A z YouTube nějakýho flexera jako... Jako flexí docela... Jako, no, si kupují ty auta, mm. že jo? Mm. Ale vlastně pak... Jako, tak možná menc, no ale to mě nepřijde, že by flexy, mm. jako kromě toho, že si koupí fakt drahý auto, tak nevím, těžko. spíš, že je má rád, podle mě Jasný, je to rád no. jako střídá. Taky přemýšlím, kdo z těch youtuberů je vyloženě, že by to dávalo jako takhle mm. na Audi. Tam to končí u těch aut, podle mě. Mm si říkám, jako fyzi třeba má prachy, mm -hmm. to, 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 je jako vidět na těch číslech, který, který na YouTube dělá, ale zase jsou to takové ty věci, ty videa uh, prostě tak jako nějak přehání třeba s tou Teslou, že to tenkrát myslím, že nebylo. Ty, že já teda vůbec je... ho nemám nasledovaný, takže těž jo, jo. Neumím, no, že víš, že si, reagovat. Že, jako třeba, řekne, třeba že prostě řekne, hele, koupil jsem si tohle auto a teď to jako ukáže, ale reálně pak se někde zjistí, že to měl jako jenom půjčený, že to reálně... Petr zemkouple. má docela flexí, člověče, poslední to to je pravda. A nechápalo. tak ten, ten vlastně i ty auta jako má drahý a tomu to jako trochu i věřím. No? no, jasně, ale tak má i hodinky, že ho tam dává mm. a kde si, co si. Ta technologie mm -hmm. prostě všechno je to. Uh -huh. už, no, obecně Apple, že ho se bere jako mezi ty dražší značky. Mm. Tak když tam ukáže, že, že, si koupí ty kolečka prostě, nebo no, to jsi, ale ani bo, nejsi bo, se koupil. A to vole mě se nekupuje, to no. dostává. No, ale to jako, Listeren. bo ty si teď začal kupovat drahý jako Jordan no. a tak to mě samotného překvapilo. Že on u mě byl, když jsem, mám jako sbírku Jordanu a tak a tak jako nic to s ním neudělalo, že jo? A ptal se mě, jako, jak vnímám značku Gant, jestli to jako má hodnotu nebo ne. A teď, teď já jsem zvědavý, jestli udělat vlastně ten další krok z těch bod, což je jako ta moda, a jestli začne řešit takový i limitovaný nějaký jako uh, oblečení. Tak to uvidíme asi. Jo. A proč zrovna na Gant se tě ptal, on to nosí? Jo, nosí jo. Gant, no. jo. Takže si to chtěl potvrdit, jestli to má. No, no. no, já jsem viděl, že on dělal video na židle Herman Miller, mm. který ty máš taky. Jo, jo. Je to taky nějaký důvod, nebo je tam v tom nějaký to flexení, nebo je to vyloženě to pohodlí? Jak ty to vnímáš, když mm, už jí máš? Mm, no, já už jsem měl předtím, ale, ale je to. A jak u mě byla ta motivace toho, že si ji koupili kámoši kolem mě, a já jsem to vlastně neznal, ještě třeba před rokem, možná jsem ani neznal ty židle, a prostě řekli, mi, záda máš jenom jedny. Jako asi říkal, takhle Drey Jitter to vůbec nemá, jako to už je úplně vystřelený, někam, někam prostě, úplně, prostě do vesmíru. A pak jsem pak se jsem hnal prostě bazarovou, která prostě, to byl taky jako story, kde mi kámo říká, to je v pohodě, to je nerozbitný. No, tak, tak, jsem si ji koupil a, a zjistil jsem, že ta moje je úplně v hrozném stavu, takže, takže, pak, jsem, pak jsem řešil tohle a pak ra, rovnou dopadly dvě, no. A jak, kolik, stála ta, ta bazarová? Ta bazarová stála 12 000, myslím. Jo, jo. To je dobrý koupit z bazaru, že za 12 tisíc, no. A nový stojí kolik? 40, 30, 40? Ne, tady ty Mira stojí, ono záleží na té konfiguraci, mm. ale myslím si, že je to tak od kolem 20 tisíc až 30. Jo, jo, jo. Něco takového já je nemám úplně vy, vy a tady ty myslím, že ještě byly ve slevě, že, že šli třeba možná na 17. Jo? A sedí se ti líbo ty doby? Mm. Jo? Jo, jo. A měl jsem předtím nějaký jako problém, že ti záda od, od počítače, nebo? Mm, bole mě zadek spíš. Spíš mě bylo zadek mm. sezení, než, než, jako záda. Ještě jak jsi zmínil toho Viktora Šína, který mm. teda jako také neflexí, čem to teda ty přímo vidíš, že on je takhle jiný, že Nevím, nenosí zlatý řetězy, neukazuje, jaký má auto a takhle? Mm, no teď už ukázal auto teda, ale tak to je tím, jaký on je člověk, no. On je prostě introvert, či... vlastně ani není spojený s žádnou partou, všechno se dělá sám a, a on je prostě takový, no. Já vím, že to je těžký, ale kdyby si měl zhodnotit sám sebe, No. flexíš? Já si myslím, že ne, jako ani. Pos... Jako dřív, jo, když jsem dělal holy a tady ty jako věci, ale, ale my přijeme, že třeba pos, jako od té doby si dám podcast, tak mi přijde, že ne, ani. Čiže hmm. je asi tou tvorbou, že předtím si měl přesně takhle, že si nevím, koupil jsem si oblečení za 100 tisíc, tak to asi se dá brát jako flexení. No jasně, tak tam to bylo spíš s tím názvem, že jo, aby na to lidi, aby na to lidi, aby klikli, to, lidi klikli no to jako třeba nebylo ani přesně 100 tisíc <laughs> samozřejmě, ale jako příjem, nevím, teď mi bylo 30 a jako příjem mi to přijet některé věci, jako, které bych třeba mohl si napsat někam na Twitter nebo tak, nebo bych mohl někde říct, tak už byl při jako trapný trošku. Ty hmm. Jsi zmiňoval, že, že jsi vyrůstal v Chebu. Uh, jaká byla tam ta repová scéna? Tím, že jsi se vlastně jako do ní začlenil. Hmm. no já jsem vlastně do jedenácti bydlel v Praze a pak jsem se přestěhoval do Chebu s tátou, protože můj táta je původně z Chebu a on tam začal podnikat. A takže, takže já jsem byl pět let v nějakém tady tom kritickým jako 11 až 16 a tam to bylo hodně silný, jako ale zároveň já to nemám s čím porovnat, protože mi tady v Praze bylo vlastně 11, takže uh, já jsem znal jenom kluky ze třídy a kluky z fotbalu, který jako rap neposlouchali samozřejmě a tam to bylo hodně silný, protože protože to město vlastně tradičně nebo mně to tak přijde, že tradičně, že tam, přišlo, že tam poslouchá rep každý a že každý druhý tam jezdí na skateu v té době a v té době mi to fakt přišlo, že to je nej, jako víc hipopový město, než, než Praha mi přišlo. Takže tam to bylo dobrý, repovej skupin tam byla jedna a pak až když jsem byl trošičku starší, když by bylo nějakých těch 14, tak tam začali repovat mladí kluci a z nich, co jsem znal, tak nikdo se neudržel, nikdo to nedotáhl. A potom až, když už jsem vlastně odešel, tak tam, tak tam začal repovat kluci, který dneska jsou velký. Což je třeba Lukas Doop nebo PTK, který jsou z chybu. Hmm. Který já neznám z chybu. Vnímáš tak a teď, podle toho, co děláš, tu nutnost být v Praze? Že by si třeba ty podcasty se ti dělaly daleko hůř, kdyby si byl přesně v chybu? Že no nevíc? určitě, to je jasný. Hmm. Ty hosté by tam no, nechtěli tolik jezdit. Jako mě, kámoši mi říkali, že se můžu vlastně někam za Prahu, a jsem říkal, to, jako mě to přijde hmm. fakt stěž, jako musel bych si tady udělat nějaký kancel nebo něco, ale to já si fakt nedokážu představit, že bych jako říkal lidem, přijďte za mnou do Nebo nevím kam. My jsme zrovna to, <laughs> ne, to je v pohodě, to, my, my to chápeme. Tak jako. <laughs> A, Ne, tak zrovna to kladnu je jako, ještě jako půl hodiny od té Prahy, že jo? No, jest, to je jako ještě, dejme tomu v pohodě, ale představ si, já nevím, že někomu říkal, přijedu do, do Krnova, mm. prostě, což je někde na hranicích s Polskem. No, oni jsou i nějaký podcasty, které třeba dělají lidi v Brně, ale tam to přesně vidíš na té selekci těch hostů, mm. že je to kolem Brna třeba. Takže normálně se to takhle rozdělí pak. Je pravda, že pro ty hosty je to těžší. No a ten rap, je to taky tady centrum, ta Praha? No, Nejvíc já bych řekl, že jo, člověče. Já bych řekl, že jo. Jakože ty největší jména, nebo ty největší jména, uh, jako plus jsou v Pardubicích, ale tak ty lidi, co nebydlej v Praze, jsou zvyklí jezdit do Prahy úplně furt. Takže ty tady minimálně jednou za měsíc jsou a, ne, a ne, jako nesetkal jsem se s někým, že by, že by to byl pro něj problém před. Prahy jezdit kluci z Brna na lotočku. Hmm. Oni většinou tady mají ještě něco k tomu. Jsme se o tom bavili třeba s Kellynem, právě jestli, no, no. jestli si jako myslí, že by pro ně bylo lepší, kdyby žil v Praze. Jo, a co, co si myslím, že si tak pamatuju, tak říkal, že právě ta jejich krů, jako brněnská, mm. že ho že tam pořád drží. No. Mm, mm, mm. Což. Ale já si, já si jako myslím, že být jako takhle jako pragocentrický v rámci obecně toho show businessu nebo obecně mm. jako umění a takhle asi v nějakých těch ohledech je potřebná, protože přesně ať už jako my kdybychom jako, um, taky něco natáčeli, nějaký podcasty někde, tak už jenom z toho, že ti tam ty lidi, ty kontakty na ty lidi prostě ztratíš, když nejseš prostě s nima. No. Hmm, to já mám kontakty jako přes net všechny, hmm. ale, ale jak jsem říkal, prostě příjemně to jako nedokážu si to představit, no, že bych si zval prostě lidi někam jinam než do Prahy že tak je také ten rap v tom mainstreamu. Jako oni se tváří třeba na youtubery, který začnou repovat. Já jsem samozřejmě viděl třeba tvoje video, jo. kde to hodnotí smek, ale no. tak obecně je to třeba rozdíl youtuber od youtubera, nebo se to bere všechno jako jedna skupina? Hmm. Ale on, oni to nebou jenom youtuberi, ono fakt repuje docela dost lidí tady, který jako nejsou součástí té scény a prostě neberou se jako součástí scény a. Koho třeba myslíš takhle? Mm. Třeba teď má pár rego, který jako repuje dlouho, je i v trendech, má velký čísla. Cool, no. A, no, a, a ne, není to asi youtuber, nebo nevím, ale určitě není vnímaný raperem jako součást scény. A, a myslím, že ho nikdo jako moc nebere tím, samozřejmě nechci urazit, ale ale to, to je fakt prostě holej a, a tak to je. No. A čím to je? že jako, Kde je ta hranice, když se ten člověk právě přesune takhle z někoho, kdo… Je není tam nějaký tak outsider? Nebo? Ne, ne, tak není tam prostě od začátku, no. Tak hmm. většinou ty ty lidi znáš ještě než začnou repovat, anebo je znáš dost, protože v Čechách je to strašně malý, jo. Jako já znám všechny, skoro všechny, jako rapery, který uh, se na nějaký úrovni snaží repovat, a to většinou chvíli trvá, než se dostaneš do nějaký jako pozice vyšší. Takže ty toho člověka vnímáš třeba klidně pět let, jako víš o těch lidech. Hmm. Teď je taky otázka, jestli on se do toho stylizuje, protože třeba mně přijde, že ty klipy má dost jiný, než většina z repové komunity. Že vždycky tam je nějaká no, i ty tracky, ale je to prostě láska, rap, jako... není tam asi nic jako drsnějšího. No ale repuje. Jako. Mm -hmm. jako. určitě bych řekl, že repuje. A prostě, ale není, určitě není součástí scény. Co se týče youtuberů, hrozně se to hrotilo 2018, když tady repovali všichni, teď to nikdo neřeší, jen to jedno. A kdo tam vydržel vůbec? Right. pořád repuje. Jo. Ještě někdo? Myslím, že moc ne. Hmm. A už je začlení v té komunitě, nebo je to Ne, pořád? on nebude nikdy. Nikdy? Ne. Hmm. On, i když bude úplně největší tady, tak nebude. Třeba jako Marpo taky. Marpo, člověče, je zajímavý příklad, protože Marpo jakoby by měl být součástí scény, protože ten repuje 20 let. A byl i v B baráku, dělal s Gypsym, a vlastně nepřijde mi, že by byl braný jako součást scény vlastně od raperů. No a co jsem tak pochopil, předtím si říkal, že to je o tom, že tam je vlastně od začátku, že už jako dlouho ten člověk prostě je v té scéně, takže ho pak i ostatní berou. Hmm. A když třeba Marpo tak jde, jde, už 20 let a pořád tam není, tak čím to je? Prostě. Čím, on tam protože není podle ne, protože mě proto, On tam podle mě není, protože tam nechce být spíš, hmm. si myslím. Takže jako on, že on se děl... sám třeba nějak straní, jo? Nebo... No, myslím, že jo, a on jako. On i na začátku měl takový, jako si tak matně pamatuju, jako že říkal, že ho všichni jako nesnášejí na scéně. A pak vlastně jsem ho strašně dlouho ne, ne, nevnímal a pak v, vím, že hrál v těch činasky a tak. Jsou jako věci, zatím moc nepomůžou na scéně, jako upřímně. Určitě ho berou rapeři a respektují ho, ale nepřijde mi, že by ho brali jako součást české repové scény. No a co musí udělat takový třeba Earth, aby ho prostě vzali lidi? Jsi říkal, no že tam nebyli nikdy. To nevím, kámo. Jako. jako, kdyby se jeho tvorba prostě zlepšila, tak pak jako je tam šance, že by to bylo úplně... Tě je opravdu těžko říct, jako ona už se zlepšila. Hmm. A já si myslím, že on už si to jako obhájil, ale to opravdu jako netuším, co by jako mohl on udělat, aby no, začít s někým dělat asi z té repový scény. Marpo, pokud se nepletu, tak vyprodali o tu Arenu. Je to tak? Jo, to nevím. Já si myslím, že, tam jako měli, je to možný, měli, tam měli koncert. Jo. jo, to jako vlastně vím, že on hrozně hrotil tady no, ty věci, A stane se v budoucnu, že třeba milion plus půjdou do Auto Areny a vyprodají. No a když budou chtít, tak. No, jestli tam vidíš ty ambice, že vůbec někdo jaké z té repové komunity to vidí, jako že pojďme vyprodat Auto Arenu. O2 Arenu nevidím zatím, teda, že by hmm. někdo se vůbec zmiňoval o tom. Teď jsem zaregistroval vo... od více lidí, že chtějí dát Forum Karlin, což už je teda taky výzva, ale o tu arénu teda to, to jako docela velký. No. Hmm. On, on hlavně rap je, rapeři jezdí těch koncertů fakt hodně a jezdí i taky ty prdelky, který jako nejsou moc vidět. A tam je to spíš, mám pocit, postavení na tom, že, že ty fakt jezdíš hodně těch koncertů, než třeba, nevím, plácnu Dan Landa, který dá prostě pět obrovských koncertů za rok a z toho, z toho si viděla. Takže kdyby udělali o arenu, tak třeba podle mě půl roku nemůžou jít jako koncert, že by potřebovali, aby se jim na to fakt sjela úplně celá, nebo všichni, jako, kdo chtějí z celé jako země v uvozovkách. Mně přišlo, že také to měl možná Ben, on pak samozřejmě přišla korona a takhle, ale vím, že snad nějaký koncerty předtím neměl, aby právě pak přišla ta auto. No tak Ben je taky hodně jako jiný případ. To já jsem možná taky tím nástupem, že jo, superstar. No, určitě. Takhle z těch reperů je tam někdo, koho ty vnímáš jako toho, co mělo to drsný dětství opravdu těžký a tough, life. tough life a takhle. Jo, určitě. Kdo to je třeba? Třeba Blako, teď jsem měl v podcastu. To je vlastně kluk z Ruska, který se ve 13. přestěhoval do Čech a, a vlastně v Rusku měli do pasťáků a on je uh, jak to mám říct, tmavej. <laughs> Takže v Rusku měl velký problémy s rasismem a přestěhovali se do Čech a on tady během dvou let skončil jako v nějakém pasťáku jako pro cizince, který byl jako strašně tvrdý a jsem si dohledával pak články, že fakt nekecal, že oni to zařízení pak museli zavřít, protože tam byly opravdu v stížnosti na nějaký jako, já nevím, ty... Uh, Prostě praktiky, který tam mm -hmm. praktik, mi říkal, že tam třeba, že jsi šel na týden na samotku a žral si jednou rohlík a, a, jako opravdu jako, jako ve očích mu jako, viděl jsem tam jako opravdu uh, silný příběh. A za to tam šel? Asi něco musel udělat, že jo? Jo, tak jo, pruserař, no, Tak jako. jako. ve stylu jako nějaký rvačky, loupačky? To nevím, to, to nevím. Spíš dělal grafity a tak. Jo. Jako je hmm. víc takhle lidí, ale že jako spíš tam jsou nějaký jako rodinný, jako že rozvody je nějaký těžký. Já tak... právě čekal, no. že, nebo já jsem si myslel, že řekneš někoho, kdo není třeba rodilej Čech, protože hmm. mi často přijde, že ty, co se sem třeba přistěhují, tak mají ten příběh jako hmm. silnější. A je někdo jako rodilej Čech, kdo nemá jenom přesně, jak ty říkáš, rozvod třeba, že zažil a něco, něco vyloženě drsnějšího? No to nevím, ale tak ono kolikrát ti opravdu stačí ty věci v rodině a jako, taky tě to poznamená. Pak se to objevuje v těch textech. No. Mm. Ty jsi zmiňoval, že v nějakém předchozím rozhovoru, že uh, vlastně ten, ten člověk, ten producent, co dělá ty beaty, mm. takže je na tom vždycky jako nejhůře, mm. není moc známý, má za to nejméně peněz. Platí to takhle i v zahraničí? V mm, zahraničí to tak neplatí. <laughs> Nebo záleží asi kde, tak já neznám přesně konkrétní případy, ale vím, že v Americe máš prostě standardně 50% ze všeho z toho tracku, jako. A takže tam se mají výborně, no. Uh, ty si uh, znáš se s Cortézem, že jo? No, jako, no. Tak my, my jsme měli možnost se s ním taky potkat mm -hmm. na, na pivku. On nám tenkrát sám napsal, když jsme ještě dělali náš předchozí pořád, dělali mm -hmm. jsme nějaký i vlogy na YouTube, tak mm -hmm. on nám nabídl, že nám bude dělat hudbu, že má prostě nějaký, nějaký, nějaký uh, Prostě uh, být ty, který jako nepoužije na nic, tak jestli bychom to nechtěli použít v těch vozích, že za to nic nechce. A pak tenkrát jsme se nějak zase vrátili do kontaktu a šli jsme ním na pivko, právě. A to je určitě jako hodně hodně zajímavý člověk v rámci toho, co dokázal, protože mm. i vlastně ty jsi říkal, že on jako přeskočil úplně tu tu jako českou scénu a šel rovnou do zahraničí. Jo, jo. Je tady v Čechách ještě někdo takový, kdo, kdo jede jo, právě tak zahraniční? zahraniční trh, zahraniční repovou scénu. Jo, tak ono těch kluků jako bude vlastně dost a jako já asi nebudu schopný vyjmenovat všechny ty jména, ale jako je jich dost a prostě dělají to přes net, maj, myslím, že se to jmenuje Beatstars nebo Sakuil, což je nějaká platforma, kde prostě dáš beaty a opravdu si to tam koupí na jeden klik hmm. a hodně, hodně funguje i nějaký ten lease, Což znamená, že ty to můžeš prodat třeba 200 krát to je jedno instro. A na tom, na tom vím, že se hodně vydělává. A to vím, že i český rapery dost sere, protože myslím, že konkrétně Viktor měl prostě vydal track a, a, a to klejmulo někde, prostě, že už, že, už, si to někdo jiný klejmul ten, ten beat. Hmm. Takže tohle se občas stává. a, a, a... Určitě Kyle, Kyle Junior, myslím, že se jmenuje. A jako těch kluků je víc, ty jo. Já bohužel uh, si nepamatuju ty jména, ale určitě to bude třeba 10 10 kluků, který, který prostě jedou takhle do zahraničí. A některý z nich vyloženě opravdu ani nemají s žádným Čechem žádný track. No. Hmm. No a ty a... fakt vydělávají jako miliony. To takhle s, uh... Jak jako je běžný vlastně, že takový ty top prostě star americký se jako vybírají právě takhle ty instrumentálky nebo beaty prostě obecně v nějakých takových službách. Že jako tu... no oni na to mají lidi. To, mm. jako, já si nemyslím, že úplně Young tak by se dělal na to. No jasně, jako takhle konkrétně ne, ale že, že třeba nemá i vlastního jako člověka, co mu to dělá jako na míru tam. Nebo že to střídá třeba, aby měl prostě Ale vlastně, voni... jako ale tady to většinou funguje tak, že... Uh... Tyhle kluci to prodávají většinou uh, rapperům z jihu, většinou z Atlanty. A ty dělají prostě neuvěřitelné množství těch tracků, většina z nich nevíde A opravdu toho dělají jako stovky, prostě stovky opravdu za rok. Takže různě berou jako... No prostě dělají toho strašně moc, no? takže něco mají od velkých producentů, který... Který má prostě dělají dlouhodobě, ale i prostě si berou takhle od úplně neznámých lidí. Třeba Gezin, to je, myslím, Chorvat, teď nechci kecat. A ten, ten prostě, ten má snad něco i s Drakem možná. Jo, má jeden, jeden Němec, který dělá hodně s UFem, tak ten standardně produkuje fakt Travis'e Scotta a, a, a Drake'a a tak. ale je to moje týpek od prostě z Berlína, nebo nevím, Že se ani reálně nikdy nemusí potkat. No, no, jasně, hmm. no jasně vidíš u nějakého českého rapera ambice prorazit i v zahraničí, že by repoval třeba v angličtině a vyloženě to tlačil, aby, by to začí poslouchat lidi i mimo Čechy? Hmm, hele, já si spíš myslím, že ta cesta je jako na východ. A v Čechách ono se to možná nemusí zdát, ale mně přijde, že tady už jako 20 třeba, nebo možná 30 lidí, co repujou, jsou jako rusky mluvící. A myslím si, že některý z nich by mohly porazit spíš třeba v, v rusky mluvících zemích. Hmm. Než jako, že by vyloženě uh, rapovali anglicky, no. Tohle si myslím, že je zajímavé, A možná i finančně to bude zajímavější ještě. To je vlastně pravda. Já vím, že jsme to snad řešili i Vaďák. chtěl, chtěl, že ho točí na YouTube, no, tak jasný. on by stejně mohl točit na YouTube jako no, no. pro ruský publikum. No. A to pak najednou se ti zvedne ta cílovka o několik desítek milionů. No, no. To si myslím, že říkal, no. No a v, právě ten Blacko říkal, že jeho se nebejt je velký v Rusku. Hmm. Vlastně i Kellen by mohl taky expandovat takhle. Och, no, no, ale jako necítím tam ambici nějakou jako z nich, ale, ale myslím, že jako to můžou zkusit určitě. Myslím, hmm. že by to vyšlo spíš, než kdyby tady někdo začal, no počkej vlastně, když je tady Red já jsem na to úplně zapomněl. Tady je Red Z, to je nejposlouchanější český rapper na Spotify, Tady prostě repuje anglicky, není to, není to native speaker, ale jako se Zkousnou to takhle ty lidi, Ale paradoxně no. myslím, že zrovna říkal, že nejvíc posluchačů má v Rusku, člověče. Hmm. Takže zpívá v angličtině, nejvíc posluchačů má v Rusku. Repuje v angličtině, ale má nějaký specifický opravdu styl, který je vlastně underground jako ve světovém repu, ale vlastně to, jako když, je to v té angličtině, tak to světový měřítko je dostatečně velký na to, aby jako měl nejvíc posluchačů měsíčně na Spotify ze všech českých rapperů. Je zajímavý, že já si představuji, že takhle prostě v rámci české scény ten člověk může nějak prostě být úspěšný, ale v tom, v tom obrovském moři prostě je všech interpretů celého světa a pak, pak Té jako náhoda. může zapadnout přesně. Ne, náhoda, to je jeden track prostě. To je jeden klip. Něco, co prostě vybouchne. Co ti vybouchne na YouTube, začne se někde doporučovat a už, už máš fanbase, teda prostě nějakým způsobem tam s tebou zůstane a když to neposereš, tak, tak to prostě jako je jeden. A co ty máš nějaký ambice ještě něco v rámci hudby ne, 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 tvořit? Ne, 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 A tak ty občas taky ještě jako hraješ, že ne? No Vem to jo, chvíli. to jo, to jo, to mě baví jako to mě baví a přijeme, že to ani jako není tak trapný, jako kdybych zkoušel repovat. Tak to mě baví, no. Tak to občas jako uh, si zahraju rád, no. Hraješ jako nějaký věci, co prostě máš něco zmixovaného, nebo jsou to nějaké tvoje věci, nebo? Moje věci, jak to myslíš? Moje no, jako jestli si třeba ještě děláš nějaké ne, jako bíky nebo tak Takže ne, prostě, prostě ne. něco jenom, co prostě. No, tak já. Já i tím, že jsem dělal na rádio 1 ten pořád s Soundbomb rádio 1, tak tam, tam, nebo já standardně, že od malička poslouchám prostě furt nové věci a, a i do toho rádia jsme to nosili, tak. tak, Nebo různě, on záleží na akci a na lidech. Jako občas občas máš pocit, že tam můžeš pustit něč, něco zajímavějšího a ty lidi jsou jako ready jenom na nějaký... Jeden banger za druhým. Takže, takže to nějak snažím se udělat zaj, zajímavou selekci, kterou... Jako já nejsem DJ v podstatě, já jsem spíš takový jako pouštěč, protože vlastně to ani nemám na čem trénovat, jo, takže, takže uh, to vždycky tak nějak jako vyjde ta technická stránka, ale ale tu selekci si myslím, že mám jako za, za mě slušnou, no vždycky se to snažím udělat zajímavější, aby, aby si ty lidi... Nebo abych já, kdybych tam byl, tak si řekl, ty vole, hele, to je zajímavý. Vidíš tady teď nějakou vycházející hvězdu, která podle tebe to dělá dobře, ale ještě nemá ty čísla, třeba jako před lety pro Stein, Kellyn. Uhum. No, čuviče, to, ale to jsou taky otázky, že až odsaď odejdu, tak ti přesně řeknu to jméno a teď, jako když se mě na to zeptáš, tak... <laughs> tak, uh, tak to napiš, že jsem dneska, to tam doplňujem. Jasný. Um, vycházející hvězdu, která jako... Jako jsou tady prostě lidi s potenciálem, nemům úplně říct, že že budou jako za rok top 5, ale určitě ten blako má potenciál, uh, Rico Hart z Ostravy, mm, no, jako Buhar podle mě pořád ještě poroste, i když ten už je jako hodně známý. a ty, jo, no, tady ty dva bych asi řekl, jako Dollar Prince, tak ten už je taky známý, ale furt si myslím, že tam je velký potenciál jako krůstu. A jak ty se na to díváš z pozice vlastně podcastra? Chceš tyhle ty lidi pozvat teď k sobě, aby jsi jim udělal promo a byl třeba první, kdo s ním má rozhovor? Nebo čekáš, až oni prorazí a budou tebe na rozhovoru a udělají třeba i větší čísla, protože bude znát více lidí? No, jako budou u někoho jiného na rozhovoru, jako já nechtě, nebo ne... Vlastně nevím, jak se to stalo, ale v těch minimálně repových podcastech jsem si tady udělal takový jako menší monopol, se mi zdá. Že jako ty ostatní, co to... Jako vždycky tady byly nějaký repový rozhovory a teď mi přijde, že úplně se to... Jako není tady žádný pravidelný, jako který by mi jako nějak konkuroval, takže tady to vlastně vůbec neřešíme, jestli někam jinam jde, to je mi jedno a jako já je pozvu, já je pozvu, já je pozvu když to prostě nějak cítím, no. Vlastně, Většinou tak, když něco vydávají, tak třeba, nevím, Riko, až bude teď vydávat první fakt album, tak prostě jsme, do, jsme domluveni, že, že, by, že, by, jako měl přijít. A jako já to nedělám kvůli číslům, protože my, tak ten rap mám rád a občas se tam zvu i opravdu starý legendy, který vlastně už nikdo moc nezná. A, ale myslím, že je to důležitý obsáhnout tam ten, to kolo prostě nějakým způsobem uzavří, takže zvu si tam i jako úplně na začátku, nebo v vozovkách úplně na začátku rapery, zvu si tam samozřejmě i ne, v obrovský rapery a zvu tam i lidi, co už vlastně nerapujou. Hmm. Předpokládám, že ti i chodí hodně... A hlavně, promiň, já si tam ty rapery zvu klidně víckrát, takže já nemám no, problém s taková, tím, jo. jako když, když teď bude, naopak, mě to přijde zajímavý, že tam bude nějaký vývoj, hmm. že a řeknu hmm. si, ale když jste tam byl a posledně malý. No a chodí ti často maily, že lidi chtějí přijít jako sami k tobě, vychází mi nová deska, můžu jo, k tobě přijít. No, ale moc často ne, jako spíš mi chodí od vydavatelství. Jo. Vydavatelství ti pošle nějaký prostě jaký polo oficiální mail, jako mail, jakože máme tady teď tady to tři a tak vždycky jim slušně napíšu, že, jako, že to zvážím, ale jako já to nedělám tohle. Nejlepší jsou takový ty spamové nabídky na spolupráci, co chodí, kde to začíná drahý youtubere. Uh -huh. ti tam píšou takový ty, to, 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 to chodí nejčastěji. Mě poslední dobou chodí strašně v angličtině. Jo. No, no, to, je no to je, ono. A myslím si, že je to všechno skem. YouTuber. A to je všechno skem. No. Je, je to třeba, já nevím, že ti píše. Nike, Ubisoft, prostě, no, teď Ubisoft. Teď mi Ubisoft. taky tak Nike no, a to jasně, vypadá no. skoro oficiální. No. jsem říkal, ty, No, ale je to blbost. A vždycky se chtějí přesunout na Whatsapp. Far Cry 6 mi chodilo hodně. Far Cry 6 od Ubisoftu, Nike teď přišlo. A vždycky se chtějí přesunout na Whatsapp. A pak si říkám, co z toho jako, budou mít? Prostě, no. že jako dostanu tvoje telefon číslo, jako, tak OK, tak na něco ho můžou zneužít. Mm. Ne, nevím, těžko no já jsem kvůli tomu úplně přestal odepisovat na... Když mi přijde mail, toho nějak to, bude, to vůbec nereaguju. Mm. Mm. Jako je to divný, že by ti psali přímo jako... Prostě no jako, no to by ještě, ti ještě, nepsali, to by jako. nepsali. psalo by ti nějaký český zastoupení, když už by ti psali česky. Že? A Nike to hlavně nedělá. Takže právě, právě. To, to, vím, že Nike to nedělá, takže to je jako nesmysl. Ale u toho Ubisoftu jsem si byl jako... A pak jsem si řekl, že to s kem. No jo, my jsme to, nám to taky chvíli trvalo, než to, jsme to prokoukli a tak automaticky to taky bereme tak. No. Mm. Hele, rap je, nebo aspoň z mýho pohledu, jako z pohledu nějakého člověka, který tak jako to sleduje, tak spozdálí byl vždycky spojovaný jako s, agresí, s gangama, hlavně ve Spojených státech. Mm. Jak, je česk... Jak je na tom ta česká scéna? Je, je to... Český kořeny jsou v pohodě, v Hakisaku. Hmm. Logo máš, hakisaku. <laughs> Camp, logo máš tam sluníčko. Ale a je to dobře. A takže, takže, jako silný řeči, kérky na obličeji a, a fakáče do kamery, to je všechno pouza nebo? Tak pouza jako, nevím. Jako rozhodně se tady nikdo nestřílí ani nebodá. Jako, – Prostě nejsou to zlí kluci. I když prostě říká, já nevím, v klipu takhle, zabiju tě a tohle prostě, že... A tak to je jako umění nějaký, víš co, to je prostě... To je jak, nevím, no, jako prostě... Ne seriál, ale prostě nějaká, jako některý prostě rapeři jedou roli, hmm. tak to je jejich role, ale jako logicky samozřejmě, když jsi takhle sledovaný člověk, tak už si nemůžeš ani dovolit dělat takovýhle jako věci. Některý z nich ano, některý z nich mají nějaký jako tvrdší kořeny, ale jako v Anglii, v Anglii nebo v Americe to vychází úplně z jiného příběhu, který je ten, že ty lidi se do toho narodějí a prostě nemají úniku. Třeba v hmm. Anglii prostě je to opravdu a, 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 celý, a ty rapeři repují o tom, že to žijou a snaží se jakoby z toho utéct. Když to v Čechách, když prostě na soukromou školu a pak repuješ jako by vo ulici, no. Ale jako, hele, nedělají to všichni, dělají to některý. A tak to je prostě. Ale český rep nemá kořeny jako v násilí. Někdo prodával trávu, někdo možná prodával něco jiného a někdo možná dělá MMA a, a někdo se možná popral na ulici a někdo to možná natočil, ale nikdo tady prostě díky bohu se prostě nepobodávají mezi sebou jako fangli v umírají pořád rapeři, že jo, v Americe taky pořád každý, já nevím, pop třeba teď jeden z těch výrazně velkých, tak ten prostě, a to bylo takhle, jako vylítl během jednoho roku, a natočil, si, natočil si na Instagram story, kde prostě byla na balíčku unboxingu vidět jeho adresa a ten den byl mrtvej, jenom tam nalítla a zastřelili Takže tam je to prostě úplně jinak, jako úplně jinak hozený, jako to tady se ti vůbec nestane. A takový ty no, světový rapeři prostě typu Snoop Dogg a tak mm. tak ty mají taky tuhle tu historii za sebou a prostě už jsou tak vysoký, na vysoký úrovni, že už prostě z toho jsou venku. No, jestli... a anebo, anebo to je jenom... Ne, tak Snoop Dogg má, jako myslím, jo? že nějakou takovou, jako Snoop Dogg už teda tu archaismus skoro, mm. ale, ale, ale myslím, že Snoop Dogg má nějaký jako gang za sebou, on byl, teď nevím, jestli, on byl to modrý, to jsou, jsou kryps, ne? Ty modrý, ten gang. To blacen Kryps? Jako, Já, ty jako ty děko, děko, vím, no, tak no. asi blac budu asi červený. Yes, no. Yes, yes. <laughs> no, tak on jako, asi něco dělal, no? Ta, ta česká scéna mi přijde, že třeba vychází spíš z toho, i co jsi říkal ty vlastně, skate, graffiti. No, a, a což jako jasně, uh, skate vlastně tam na tom není špatný, a graffiti je jako nějaká, nějaký možná vandalismus, umění nebo něco takového, ale pořád to není na takový úrovni, že by se tady lidi stříleli. No? Jo, tak ale to jsou nějaký trendy, jako když byl trend, prostě před deseti lety, když se dělal takový houseový rap, tak jsem neslyšel o žádný agresi, že jo, tak teď jde prostě drill, který je prostě z Anglie od těch týpečku, který tam prostě tohle žijou, tak je to nějakým způsobem součástí toho. No. Prostě je to by spíš trend. No. A tohle je teda otravný trend docela pro mě. A jak ta komunita brala třeba leoberánka, Beránka, který jako nějak <laughs> repoval a vlastně ten vyloženě porušil zákon a skončil ve vězení? Ale hm, nevím, to tenkrát, když tohle, když byl jako Leo Beránek velký, tak ta scéna byla v taký jako zvláštní, v takým taký zvláštní poloze, kde jako moc, moc ta scéna vlastně nefungovala, bylo to, bylo to, období, kdy vlastně Rytmus byl jediný velký v podstatě tady a šel do Superstar a pak vydal, vydal, to album, jak se jmenuje, Fenomen, který je v podstatě diskanský celý a vlastně nikdo moc nevěděl, co tady jako se bude dělat za styl, všichni tak něco. Byl to takový, taková, taková doba tichá, vlastně pak se to až rozjelo po roku 2015 a myslím, že jako nevím, nemám žádný jako statementy na Leo Beránka. Jako tehdy to bylo fakt takový strašně zvláštní období, jako i v tom českým repunu. No. Co ty si pamatuješ největší konflikt mezi těma dvou makrů, co byl na české scéně? Bylo tady něco většího? Mm. Jako maximálně to končilo téma rovačkama, jak ty si říkal, ale něco jako, že by se dvě party nesnášely. Mm, ty o to nevím. Jako tady, bylo tady pár bífů, jako poslední velký asi byl Tox s Big Bossem, ale... No to je jediné, co napadá mě. No. Ale jako oni se někteří nemusí do ale Ale dneska už ty kluci fakt vydělávají těžký prachy a jsou spíš podnikatelé, jako, takže oni si jako nedělají zbytečně jako zlé prostě a už jsou to jako dospělí kluci a nebo spíš ty mladší jako spíš ty mladší občas vidím, že jako nejsou moc rozvážní, v tom se dávají na story a tak a chtějí prostě hroty a, a vymýšlet blbosti, ale pak, pak přesně prostě dojdou do fáze, kdy si uvědomí, že je to blbost prostě a snaží se dělat to, co je baví a, a vydělat co nejvíc peněz. No. Prostě klasika. Jeden z nejznámějších repových rozhovorů, který si teda nedělal ty, tak je na YouTube s Tylerem s a... Zm. Ani není rozhovor skoro. No, monolog. Šel <laughs> by si do toho, pozval by si ho. No tak já bych ho určitě pozval, ale jako Tyler. Teda teď nevím, jestli on možná vylez z léčebny, jestli jsem viděl poslední fotku. A... Jsi v té Facebookové skupině nebo ne? Bo mi to vždycky někdo pošle, jo, jo, jo. protože to je samozřejmě strašně žádaný host, ale jako teď byl minimálně rok a půl na ulici a, a jako to je prostě nereálný, jako pozvat si jako bezdomovce, který je závislý na tvrdých drogách mm. a jako chtí si něco pořešit. Jako. Asi by se to dalo, ale prostě musel bych ho někam dát prostě do nějakého centra, kde ho od... Od na, na rok aspoň. Na, u, u, umejou a, a a, pak bych se hrozně moc peněz na drogy a pak by se to asi stalo, no ale jako ty vlastně ji natáčíš doma, že jo? No, právě. Jako, Bych tam pak chodil zvonit. No? Ale třeba, se, jestli se z toho někdy dostane, tak ho rád pozvu. Mm. Ale jako ne, nebudu, nebudu, si doma domů zvát, nešel bych do toho. No. Já, si. Já si říkám, jestli takovýhle člověk, samozřejmě ano, jako může se z toho dostat ale už musí být jako na dosmrtí poznamenaný. A vždycky vím, že i třeba v tomto tom rozhovoru, nebo kdykoliv vlastně se no. někde objeví a někdo ho natočí, pak no. to někam sdílí na sociální sítě, tak je prostě absolutně mimo. A teď nevím, jestli už je takhle mimo normálně, že to je jeho prostě normální stav, anebo je neustále prostě podlivem. No, já si myslím, že takhle je mimo furt. Ale tak mě to jako nevadí. Mě to, Prostě je to pravda, je to součást toho příběhu a mně jako vlastně to video přijde strašně dobrý, protože některý, některý, jako pointy, co tam má, jsou strašně zajímavý. Když se prostě vyfiltruješ těma jako hláškama, kterým on tam říká, který třeba spoustu lidí nemusí ani vědět, co to znamená teoreticky, tak jako vlastně zjistíš, že jako je to docela převejšlivý člověk a, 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 je to prostě... To je, to je ta otázka, no, jestli prostě bez drog by to byl on, jestli, jestli není tak, takhle zajímavý díky těm drogám. No. Jako minimálně má nejlepší umělecký jméno, jako narkopolo. No jasně, a tak to je tradice v Čechách tak no, to vás, no. <laughs> jo, jako A co, co ty vůbec říkáš na tu jeho tvorbu? Myslíš si, že to byl takový talent tenkrát, ještě když, když to ještě nebylo tak hrozný s ním, jestli opravdu byl takový talent, nebo jestli byl hodně přeceňoval? To bylo právě v tom období toho, toho, toho divného ticha, o kterém jsem mluvil. Ale nevím, no, vlastně přijde, že prostě vyždímal ten pervitin jako hlavně. Že hmm. hodně tam v těch trikách slyším pervitin. Je, je dobrý, ale fakt, fakt, to, jako myslím si, že kdyby nebyl na těch drogách, tak by to. že to nejzajímavější vlastně je to, jak on si ubližuje na tom. Takže to je vlastně docela smutný, no. Takže to, to dělá vlastně ten hlavní příběh. No, on, on vlastně byl odsouzený od začátku jako k tomu, že vlastně, nebo to je těžko říct, protože já jsem ho neslyšel nikdy repovat jako střízlivýho, že jo? Ale, ale, myslím si, že hodně jako extrémně velkou část v tom jeho repu a v tom v té kvalitě toho repu byly prostě ty drogy, no. Takže tam prostě už potom vlastně to je cesta do, do pekla, že jo? Red Bull měl vlastně pořád o repu, kde byly tři generace. Hmm. A byl tam rytmus za tu nejstarší, za tu nejmladší. Kelin Stein. tam byl za tu prostřední. Vybral by si ty samý lidi takhle za ty jednotlivé generace? Přijdou A... ti to jako ty správní zástupci? No, já bych tam asi nezval rytmuse, protože. No, i když nevím. Ale já bych ho tam určitě nepozval, protože já obecně nezvu slovenský rapery do podcastů. se snažím jako. Jako já se ani nesnažím mapovat, já si tam zvu jenom jakoby koho jako chci v uvozovkách, ale přijde mi lepší prostě uh, dát tu pozornost a ten spotlight na tu českou scénu, protože tu slovensku vlastně ani jako nesleduju a neznám a, a vlastně přijde, že se to čím dál tím víc odděluje a udělal jsem to jednou, že jsem si pozval slovenského rapera a vlastně jsem že přišel, že jsem byl za blbce, protože vlastně přišlo že o tom nic nevím. Hmm. Tak, takže jsem se takhle rozhodl, že to nebudu dělat a Indy tam byl, toho bych určitě pozval. Uh, Smeka a Dolar Prince, jako nevím, asi, asi bych neudělal úplně stejnou selekci, ale jako za mě asi OK selekce, no. hmm. Dělá někdo na Slovensku něco podobného, jako ty, že by... Dělá to vzal? tam osťo, který to dělá strašně dlouho a vždycky, vždycky si vymyslí nějaký projekt, pak ho dělá dva roky a pak to přejmenuje, ale vždycky to z toho jsou prostě rozhovory s raperama, dělal to chvíli prostě, že se to jmenovalo Ruka hore, pak dělal Pod Evropou dvě, teď má nějakou vyloženou talk show, že to fakt vypadá krauze, ale zase jsou to rozhovory s raperama, takže dělá to ostěno. Co ta tvoje změna tvorby? A vlastně no, to dělá ovrý. ještě Jo, a teď se spomínám uh, rádio, který se jmenuje Beats, BEATS FM. Dělá to tam jeden uh, kluk, šikovný, teď si nespomínám jméno. Ale dva takový, takhle okay. dělají rozhovory repový. No. Ale já nedělám jenom repový, takže já úplně to takhle ne neberu. Ten tvůj průřez s tou, tou YouTubeovou tvorbou, byl jako je všelijaký, <laughs> se podíváš, že se člověk jako skroule těma tvým videama, teď si skončil u podcastů. Mm. Proč podcasty? Bylo to nějaký jako navázání, respektive třeba napojení se na tu, na tu trendovou vlnu, který, který vlastně tady jako podcasty, ten boom, který se tady objevil, a zároveň třeba i navázání na to, co se dělal tenkrát na tom rádiu jedna, protože to taky byly vlastně rozhovory že jo, s, s rapery. Hmm. Ale to vzniklo vlastně úplně nechtěně, protože uh, já jsem chodil do toho rádia s Doubljum a uh, jsem říkal, budeme zvát rapery, prostě budeme dělat rozhovory. OKA. Tak nejdřív, a to byl jaký proces tří let prostě, nejdřív se dělali krátký 15 minutový rozhovory, kde pod tím byla hudba. Pak jsem řekl, hele, možná bychom mohli udělat že tam nebude ta hudba, aby se to dalo někam dát. Tak jsme to pak dávali na Mixcloud, úplně celý ten záznam, i včetně jako písniček, co jsme tam pouštěli a tak. A pak jsem konečně zjistil, jak se to dává na to Spotify, protože já jsem to nevěděl a nebyl jsem schopný to prostě vygooglovat. A v momentě, kdy jsem to zjistil, jak se to dělá, tak jsem prostě založil sám Bomb Radio 1 a vždycky jsem to vyřízl a už jsme to dělali další ty rozhovory a, a dal jsem to, na, to na, na Spotify jako podcast a to právě bylo ještě před tím boomem a my jsme furt byli první na tom Spotify. Vždycky, když jsme, a já jsem ani nevěděl, že to existují tam ty trendy. a Přesně si pamatuju, jak za mnou přišel typ, ale to, to radio, to je dobrý, jste tam furt první. A já, kde, jako? to o tom Spotify, ale vůbec nevím, to, co, co, tam je, jako. No, takže tohle, tohle, jsem dělal a pak vlastně Go Out rozjížděl podcasty a vlastně mě oslovil Vojta, otevřel z Go Outu, jestli bych to nechtěl dělat pro ně. A to jsem, jako nejdřív se mi nechtělo, nejdřív, nejdřív to mělo být snad jako, že budu dělat i rádio, i to, pak to bylo jako, že budu dělat teda jenom ten go out a pak jsem mu řekl, hele, já vlastně mám YouTube. Takže já si to asi budu dělat u sebe jakoby, na YouTube. A to je ten důvod, proč to teď děláš u sebe na YouTube. Mm -hmm. Takže s tím go -out, No, byl to, to nějaký se... jako proces přirozený, relativně mi přijde. Jako. A pro ten go out jsi to několik epizod dělal, vím, že jako nějakou dobu. Nebo to, to je pro go out. Nebo Pořád je... Je to, jako No, jako by go, -out. go -out, uh, to dává na Spotify, takhle. Go out a si ode mě a kupuje a tu MP3. Jo. A, a dává to na Spotify. Ale studio už nevyužíváš jejich? To, už to máš jsem svoje. nevyužíval nikdy. To jsem jo, nevyužíval nikdy. nikdy. Jo, jo, jo. Mm. Ale vím, že právě jako víc tvůrců… – že jo, to. No, vlastně ale to právě za byla za moje to, jako jo, ten... ne podmínka, ale prostě řekl jsem, to jsem mu řekl úplně hned, jako, že mm. to chci mít doma a chci to mít pod kontrolou a plně v rukou. Protože pak, jako, a třeba se to stalo s tou koronou, kdy jako se hodně změnil náš díl a vlastně to bych byl hodně v úzkých, jako v tu chvíli. Takže jako hmm. ještě štěstí, že. Ale já jsem jako počítal s tím, že se může stát cokoliv, takže jsem si to koupil sám normálně všechnu techniku a, a, a dělal jsem to doma. a nevím, jako, přišlo mi to úplně přirozený si to udělat jako doma. Jako předtím jsem taky točil doma. Hmm. To já, já jsem, spíš... Jo, sorry, no. já jsem hlavně točil takový jako rozhovory už předtím na YouTube. Znamená třeba Petra Máru nebo právě Maxe, o kterém jsme se bavili, ale to se asi nedá říct, že to byly podcasty, jsem tomu říkal, konfrontace a právě, právě, já jsem nechtěl na ten YouTube si zvát rapery a právě moje idea byla, že budu v tom rádiu dělat s raperama a to půjde na Spotify a se všema ostatníma lidma, co mě zajímají, tak s těma budu dělat tady ty videa. Takže bez toho go, -outu bys to byste třeba ani nezačal dělat. Třeba ne. Mě to právě jako zajímalo, jako proč jsi se právě vydal tou cestou toho, toho go outu a ne vyloženě jít jenom jako čistě já sám, prostě YouTube a já sám Spotify hmm. a další audio platformy. Jo, tak mě to jako, nevím, nepřišlo mi, že jsem nějak zatížený tím go Outem, tím, že jako vlastně jediný, co s ním mám, je, že jim pošlu tu MP3. Takže tam v životě nebylo, jako, že, že by mi do toho jako jakkoliv jako mluvili, nebo to jsem vlastně to, hned na začátku jsme se takhle dohodli. Takže jako chápu, že to může jako působit takhle jako go out podcast, ale vlastně, když to srovnám s těma go out podcastama, který tam jsou, tak je to opravdu hodně jiný. Jako. No takhle zase na druhou stranu je to asi výhoda, protože ty vlastně za YouTube dostaneš normálně svoje peníze no a GoAuto to od tebe koupí, když to chce dát na ty audio platformy, mm. což vlastně klasický podcaster, který si to dělají úplně sami na sebe, mají, pokud dávají na YouTube, tak mají peníze svoje z YouTube a z těch audio platform nemají nic. No jasně. Ty jsi teďka přešel z Patreonu na Hero, Hero mm. což teda není pod GoAutem, je to od tvůrců GoAutu. No, no. Jaký byl ten důvod? Tak důvod byl, že to udělal Vojta, otevřela, to je v podstatě by se dalo říct můj nejlepší kámoš a já jsem to s ním řešil dlouho, i jsem jako se částečně podílel, nebo byl jsem jako nějaký tester tam, když mi to ukázal poprvé, jak jsem mu řekl, tak to nemůžu vůbec používat, jo? <laughs> Takže prostě vlastně tam probíhaly jako diskuze, kde já jsem opravdu vypisoval x věcí, které tam prostě musí být, nějak tam nemůžu jít prostě. A a takže asi nejhlavnější důvod byl ten, prostě, že tady ta osobní vazba, plus tam jsou nějaké výhody prostě oproti Patreonu, ať už to je pro tvůrce nebo pro toho jako subscribera. No. Já teda nevím, kolik jsi měl v té době na Patreonu, ale bál si se, že třeba ty lidi nebudou ochotní přejít? No jasně, že jsem se bál. A jak, jak to probíhalo? Ty si každý z nich napsal nebo si tam dal nějaký oznámení? Uh, ne, tak já jsem, to, já jsem to oznámil prostě v každém podcastu, jsem to říkal, že přecházíme. A to, to trvalo snad dva měsíce s tím, že pak na ten Patreon jsem říkal, že přestanu dávat věci, tam jsem to psal a vlastně pak druhým měsícem každému ještě, kdo si to nezrušil, napsal e-mail. Jako, Hele, zruš si to, protože tady fakt už nic nebude. Pořád tam máš 32 lidí, kteří zdrželi no, to... na Patreonu. To podle mě zapomněli, že něco mají. A... No asi. <laughs> Tak jako mohl bych to asi smazat, no ale mě zase, já mám obavu z toho, že protože já mám ve spoustě videích link na ten Patreon, mm. jakože není tam link klikací, to jsem vyměnil, ale v tom videu to je mm. a i to tam říkám, takže já mám, já prostě nechci, aby se někdo založil tu jako doménu, ještě to musím zjistit, jak to funguje, stra skrýt nějak a nechat si tam tu doménu, nebo, ale jako ne, neřešil jsem to mám čistý svědomí, každý mu se napsal mail. Prostě. Jasně. Ty, když se ti rozjel YouTube, tak si skončil v práci portýra ale zároveň si skončil na tom rádiu. Je to tak? Ne. Uh, já jsem tehdy už nedělal portýra. Já jsem portýra dělal první dva roky, pak jsem dělal noční auditora. A Co je noční auditor? To je v prostě noční recepční, ale máš tam ještě nějaké věci v rámci auditu. Hmm. V hotelu audit znamená jako. no prostě to je jedno, to je na dlouho, Prostě máš tam víc papírování než hmm. prostě standardně, prostě uzavíráš celý ten vždycky den. Jo. A no, to jsem dělal. A pak jsem ještě tři měsíce tady dělal za rohem v knihkupectví, abych si zvykl na denní režim. Hmm. Tam vlastně to je, tam dělá double G, takže to jsem, měl, to jsem měl, přes něj. A, a pak, jsem, pak jsem přestal. No. A v tu dobu si přestal i na tom rádiu? Ne, rádio jsem dělal dál. To se rádiu jsem já, já, jsem si přestal... právě myslel, proč by si přestal na tom rádiu, no, že, že, mi to přišlo. Rádiu jsem dobu. přestal až v létě, no, předtím, než jsem začal dělat ty podcasty, takže září 2018. Hmm. A ten důvod? No, důvod, tak jako, jsem, chtěl jsem to dělat na tom YouTube, no, chtěl jsem to dělat pro sebe a jako mohl jsem do toho rádia chodit prostě tam pouštět písničky, ale mě to už to moc, jako, mě to přišlo, že je to jako, ne k ničemu, ale prostě, jako, že to rádio moc lidí neposlouchá prostě a. Nevím, no. Říkal jsem si, že prostě se budu soustředit na jednu věc. Ty děláš svůj merch trošku jinak, než většina lidí tady. Hmm. Hodně, hodně, ti záleží na tom designu, nevydáváš toho tolik. Vidíš tady ještě někoho, kdo podle tebe má dobrý merch? Nebo to je většinou jako, že na tričko? Ty, kdo má dobrý merch? A nemusí to být třeba jenom repová nebo YouTube komunita celkově? Anka třeba teď měl hezký merch. Hmm. Měli hezkou akci, kdy vlastně si měl podpořit ten klub, hmm. že se to dal koupit na těm měsíc. To byly pěkné věci. Tak to mě teď napadlo. Tak to se podívám, to jsem neviděl. No. Já nevím, jestli to ještě je, teda, hmm. ale ale měli to, měli k tomu i web udělaný, fakt pěkně a to se mi líbilo. No. To mě třeba zaujalo. Jinak tyjo, to fakt těžko říct. Já teď teda, jsem přerušil, protože budu kompletně přecházet na. Uh, nebo ne kompletně. Uh, co půjde, tak bude prostě co nejvíc udržitelný to jde a fair trade a hmm. organic tak. Takže nejlepší je nedělat nic. Co? Aby to bylo jako 100% udržitelný a jako, tak, tak by bylo nejlepší nedělat nic. No to je, to je jasný. Ne? No, ale jako mě to, mě to baví, jako já. Je to vlastně jediná fyzická věc, kterou dělám a já, já jsem merch jako vystřel strašně brzo, já jsem me, první merch měl, když jsem měl tisíc lidí na Instagramu a já jsem to prostě strašně chtěl udělat, protože já mám mm. rád jako oblečení a, a, a první jsem vlastně udělal fotbalový šály a to, já jsem z toho měl strašnou radost jako a úplně ne, jako neuvěřitelný pocit, že se to někdo kupoval, jako fakt mě to... Já jsem chtěl mít jako něco v ruce, přišlo mi kůl, cool, že když to můžu udělat, tak to prostě udělám, protože to chci udělat. Prostě. Já, já bych to asi chtěl udělat, i kdybych netočil na YouTube. Jako si to zkusit, což samozřejmě nedává smysl. Ale no, mně se to jako strašně líbí něco jako mít fyzicky. Uh, fyzicky. A ještě to je to oblečení, které je se mnou docela dost jako, díky ty minulosti vlastně spojený. Ale teď jsem se rozhodl, že prostě chci, aby to bylo co nejmíň uh, uh, prostě zá, zátěž. zátěž. prostě pro... A taky, aby to bylo kvalitnější, ono je to samozřejmě tím, že je to fair trade a tady, tak je to mnohem dražší. Už jako jenom ty prázdný jako hmm. a tak. Nebudu si to šít, to nechci. A, ale dá se sehnat, dá se sehnat jako i fajn prostě střihy na věcech, které jsou kvalitní a, a které jsou prostě udržitelný a vlastně i celý packaging si předělat, aby tam, aby to, protože já jsem to teď posílal prostě v plastových obálkách a a, tr, a jako mě to třeba nevadí si koupit jako věc, která není udržitelná, ale když posíláš ty jako desítky, stovky, víš, tak si říkáš hmm. ty ve, že jako je to takový to no. Takže teď prostě uh, Měrče je pozastavený a teď se to nějak řeší, prostě trvá to, to všechno strašně dlouho. A co všechno tam řešíš, jako vybíráš dodavatele, nebo a co to konkrétně, už mám. Budou, co Čekal konkrétně jsem... budou jako budou ty věci, které Čekal... budou jako dělat z toho udržitelný merch? Čekal jsem měsíc a půl na samply, vůbec tam přišly vzorky to, jak to vypadá. Takže teď řeším designy a, a pak budu řešit prostě objednávku, až to přijde, no. Co jsou, ještě jednou, který... Co jsou ty věci, které z toho budou dělat jako udržitelné věci? Právě, že má to být teda, že to bude kvalitnější, Materiály budou nějaký. Eco, nebo... No, nebo to je organický koton a když je tam polyester, tak je to recycled. A je to, je to tak, že třeba dbáš na to, aby to prostě nedělali děti v Indii a, a tak. Nebo? Ale to se nedá, jako on se všechno dělá takhle uh, prostě v tajtech zemích, ale to neznamená, jako tohle se teda přímo nedělá v Indii, ale dělá se to myslím v Bangladeši, ale jako to jsou v obrovské země a to neznamená, že když to dělají v Bangladeši, hmm. tak je to jako. Tak to dělá prostě osmletý dítě za, za 30 centů na den. Víš, co tam jako, tam fungují i normální firmy v tady těch zemích. Takže to ne, ne, není nutně jako, uh, že je to špatně. Že? I v Číně ta výroba se iPhone, ti jaky vyrábí hmm. v Číně, kde bys řekl, že Čí, Čína je vlastně jako trash. Že? Naopak mi přijde, že teď takový ty takový ty země, který bys pokládal jako za záruku kvality, jak spíš se na to jako vysrali. teď si koupíš džíny vyrobený v Itálii a jako to je zase taková bomba, jako dřív to jako není. Víš proč, protože to tam vyrábějí ty Číňani. A je to možné. oni, oni, no? oni totiž tenkrát, se nejvíc roz, rozšířil koronavirus, mm. tak to bylo kvůli v, tý, v tý Itálii, že jo? Tak to bylo mm. právě proto, že uh, oni vyloženě ty firmy vozejí Číňany uh, do Itálie, jo. aby mohli na ten svůj kus oblečení napsat Made in Italy. Jasný ale reálně to vyrábějí Číňani prostě s tou kvalitou té Číny, mm. ale je to prostě vyrobený v Itálii, takže nekecaj. A jim se pořád vyplatí vlastně vypravit celý letadlo plný Číňanů mm. a voze je tam a zpátky prostě na nějakou dobu, aby, mm. tam, aby to tam v těch fabrikách vyráběli. A přesto se jim to vyplatí víc, než by mě měli platit jako Itali, že mm. ono za to. A, a tenkrát takhle ten se tady jako údajně rozšířil ten koronavirus do Itálie úplně Aha. masivně, protože to tam navezli ty Číňany. Jako nevím, je, možná je to nějaká konspirační teorie. <laughs> no. Možná jo, ale tak jsem to prostě slyšel a i mi to dávalo jako smysl, mm. že vlastně mm. asi jako je to možný. No. Hm. ale jediná záruka, co se týče oblečení, aby to bylo kvalitní, tak to je Made in Japan. Jako ve, v Japonsku opravdu do dneška, jako mám třeba jednu tričku a jednu, tričku a jednu mikinu, ale to, to, je, to je prostě na to šáneš a to vidíš, že je to úplně jiný a celý je to úplně jiný, ale taky to, to jsou prostě pak strašně drahé věci. No. Kde ty nejčastěji kupuješ oblečení? Hmm. Nejčastěji E-shopy? Můžeš klidně jmenovat? Jaký? Uh, mm na end clothing jsem kupuju kupu hodně, na Trebian kupu hodně. Um, jsou taky velký evropský shopy pánský jenom, který jsou jako na pomezí mezi vysokou módou a jakože tam nemají Gucci třeba a tak, ale mají tam prostě jako taky ty značky, co vám rád, jako Helmut Lang, Graf Simons a Off White a, a takový. Znáš třeba Brit, ne, britský, e-shop e Mientus se to nějak jmenuje? Ty něco mi to říká, ale jako... No. Tam mají přesně tyhle ty značky, jo, vím, jo. že je jako německý a no. že se tam dá. Ale já to většinou dělám tak, že já si třeba najdu, co se mi líbí, a pak to googluju a všude, kde to mají, tak se podívám, kde to mají a kde to mají nejlevnější, tak tam si to objednám. Takže... Ale, ale vlastně musí to být z Evropy, jinak by si tam platil no, jasně, za jasně. Celou a co no. Jo, V jenom z Evropy. No. Hmm. Já vím, že to je vlastně dotaz z Patreonu, ale jak můžu se zeptat, když máme to téma teď. A nejdražší kousek oblečení? No, nejdražší mám si bundu zimní. stala 850 eur. Hmm. Nebo mám pak boty, které jako mají teď vyšší cenu, ale kupoval jsem je za mín, no. A máš nějaký, že si je kupoval třeba zrovna u těch bot jako vyložení no. na investici, nebo ne. to musí být prostě, že si Jo, teda mám, až. ale už je nemám samozřejmě. <laughs> Jakože, no to právě byl vtipný začátek toho mého jakoby YouTube, kdy já se vlastně to nějak jako neřešil, protože v té době takovéhle věci vůbec tady nebyly, že jo, a a tehdy byl pro představu největší youtuber Datel, když já jsem začal točit. Hmm. Takže jako představa toho, že já se svým kontentem budu mít úspěch. Já jsem ani neznal nikoho, kdo točí na YouTube. A youtubeři byli opravdu jako v komunitě lidí, ve kterých se pohybují opravdu hroz... jako že hrozně, jakože hrozně koukal skrz prsty. A... Ale já jsem začal koukat na americký youtubery a teď vlastně nevím, vůbec, proč to říkám. Ale, ale dořekl to. to. No na ten tvůj začátek jo jo jo, jo, vlastně jo, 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 A já jsem začal koukat na americký youtubery a ty začali právě točit v obotách a tehdy se tady otevřel food nově a, tr, a začali jsem, začali jsem proudit jaký ty. Takový to, co se mi líbilo, že v ten jeden den si to můžeš koupit všude na světě. Hmm. Takže já si to tady v Praze koupím a koupí si to třeba můj oblíbený rapper v New Yorku. A to se mi strašně líbilo. A já mám hodně jako rád devadesátky a, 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 nevím, mám rád prostě Jacksona, Tysona, Kolu, Jordana a právě ty jeho boty, ty devadesátkový, ty původní colorways se mi strašně líbily. A takhle jsem se na to namotal přes ty youtubery a tak. A pak začaly vycházet ty Yeezy a ty tady byly ve Foodshopu a pak jsem prostě měl štěstí, vyhrál jsem je a teda. A já jsem vlastně to Původně jsem točil jako takový jako první moje video je vlastně vlog, jak jdeme do rádia a z rádia a, a pak jsem uh, právě vyhrál ty první nízy a natočil jsem je na iPhone, jak je, jak se, jak, ty boty, prostě, co, jak vypadá vypadá to dvouminutový video a no a potom vlastně jsem ty easy uh, prodal a pak jsem vyhrál další. A on nech byl třeba 40 jako v Čechách, že to bylo fakt extrémní náhoda. A pak jsem vyhrál další a to už jsem jako zapracoval tam nějakou jako vtipnou nebo něco prostě i jinýho a to je to moje video s Jardou Kovářem. A to vlastně vybouchlo a jsem si řekl, tak bych si mohl koupit kameru. A prodal jsem víze, jako koupil jsem si kameru. Takže vlastně to je stěžení, stěžení prodej jako ten bo, těch bot je vlastně stěžení věc u, u zrodu mojí YouTube kariéry. A věnoval jsi se pak někde ještě Reselu? No, nějak extrémně ne. jenom když jsem občas jsem zkusil něco, když jsem štěstí na jeden kus, ale to, tady jsou kluci, co to skupují a ty, to dělají ve velkém. To, kdyby si chtěl rozjet další koncept, tak mě vždycky bavilo sledovat, myslím si, komplex to bylo, co dělá ten pořád o tom, že přijde přesně nějaká známá osobnost do toho obchodu a ty, ty tam baví o těch sneakerskách prostě jaký má a ještě si tam jako nakoupí nějaký. tak to všechno absolutně je To je prostě jako tady ve, ve spolupráci, já nevím, s shopem, nebo, že což je teda teďka taky Foodshop. No, ale no. oni je tam zvou do rýs-shopů, kde mají ty Holy Grails, mm. které mm. jsou vyprodaný. Mm. Který tady, jako, sice máš, ale já si teda absolutně nedokážu představit, že bych Čus, týpečku, ty jo, nechceš šít a koupit si boty za 80k tady mm. do mýho videa, bude prdel. Nebo <laughs> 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 tak, aspoň na video, no, pak bych by mohl vrátit. Jasně, no. Když tam pípnul tou kartou Já si pamatuju Post jak tam přijde v těch pantoflích, ty tam stála, jo, jak si za něco koupím, jak si koupil tyhle boty, jo. No. Nebo Neymar tam utratil, mm. ten tam utratil úplně rekord, tak, no. Je pravda, že by to asi nebylo tak zajímavé, jako mm. sledovat tady tu celosvětovou verzi, kde opravdu máš ty největší hvězdy a ty nejlepší boty. Mm. Si představ to, že by tam byl prostě nějaký jeden z top, top raperů českých a oni, tak, co máš doma? A on, hele, tady boty za trojku, za tři a půl. A oni hlavně, ty všichni český rapeři, jako ty top, tak oni mají sponsoringy na boty. Mm, protože mají stopáru doma. To. No Kromě toho ty taky říkáš, že by si chtěl rozjet třeba něco na skincare pánskou a mm -hmm. že by ti to bavilo. Mm -hmm. Což třeba možná většina by se tomu divila, ale je to přijde jako dobrý nápad. A třeba v zahraničí strašně jede podobný kanál, jestli znáš Alfa M týpek, co jde prostě takové jako doporučení na věci. Mm. A jde mu to neskutečně, nevím, jak teď. Dřív mu to bylo jako mm. šílený díly, co měl Ale s brendama. Ale ten, ten taká... takový hodně jako opravdu pro to je prodejný. Jako. No jasně, a jde je to. Šambony, no. A je to trošku už na styl jako horsta, že každý díl no, je prostě no, sponzorovaný no. něčím. A on, kupte si to a ještě tady mám svoji vlastní jako značku, jasný, tu si jasný. Jaký kupte prostě a potřebujete všechno možný. Ale vlastně si říkám, že. Nemám nemám nakoukanou celou českou YouTube, ale neviděl jsem nikoho, že by se tomu takhle věnoval. No, ale já, já, jsem spíš koukal právě na jako gay YouTubery, který opravdu to opravdu je poctivě jako, a to se, mi, to se, mi, fakt hodně líbilo a vlastně z nich jsem čerpal i ty informace o té skincare, že jo? protože jako nevím, kde jinde, protože je to extrémně složitý a vlastně, a to je strašně zvláštní odvětví, kde se každý dva roky úplně všechno změní a začnou se tam používat úplně jiný věci. Že to zase teď prostě už jsem, jsem zjistil, že jsem úplně mimo, že už se zase používá něco jiného. Teď je ne, asi nejvíc korejská kosmetika, jak jsem to správně pochopil, že je to made in Korea a, a jako teď se patlají na, na obličej, uh, jak se to jmenuje, šnečí slis, slis. A to, tak to je ten největší, jako největší, největší, ten. No nejsou to se prostě jenom trendy a jestli koreálně jako to má nějaký efekt. Jo, má to, to ví, že má. Jo. jo, určitě. Že, když se to takhle jako co rok mění, nebo co dva roky mění. Mm. Ale jsou nějaký jako... Tak jako jsou ty kyseliny, které jsou prostě vědecky prokázané, že když si dáš hyaluronic acid, tak prostě tak ti tam udrží tu vodu v té pleti a bude víc spav. A nebo prostě retinoidy, které jsou prostě, to je prokázané, že ty, ti, jakoby, to není na, aby ti to odstranilo vrázky, ale zabrání ti to tomu, aby se ti dělali, který oni se ti budou stejně dělat, ale budou se ti dělat méně, než by se ti dělali. A vlastně celý skincare je jenom o exfoliating, o obnově kůže. Furt se ta kůže musí obnovovat a vyživit, obnovit, vyživit, obnovit. To je celý. A ty si na to nějak ujete, nebo, nebo, ne, nebo, nebo v tom vidíš jenom nějaký jako biz? No, ne, tak jako, hele, mě, já, to mám, já to mám docela rád. Uh, největší můj takový problém, samozřejmě akné jsem řešil jako v když jsem byl teenager. A moje máma je kareřnice a jako, ona mi vždycky dává nějaký čistící jako vodičky na to. A, takže já jsem byl zvyklý jako něco používat Ford hmm. furt a vždycky jsem měl problém, že po sprše mě pak pálila prostě obličej, takže já jsem si vždycky mazal jako krémem uh, obličej a pak jsem si řekl, hele, tak možná tam bude, ta díra bude asi hlubší, jako let's go, takže klasicky jsem měl období, když jsem se do toho ponořil, a třeba jsem měl strašný problém s kruhama pod očima, který prostě sice mám furt, ale opravdu je, je, mám mnohem jako, lepší, než jsem je, mýval. Takže a, a, a minimálně, když to začneš dělat, tak oni si ti ty pory stáhnou. A jako teď, já na to teďka šlu, takže teď jako nejsem žádný Uh, představitel jako nějaký dokonalý skinker, jako já určitě nejsem ten týpek, co by. No, to, to, že máš dělat ráno a večer, ale úplně každý hmm. den. Jako. A to já nejsem tady ten člověk. Ale kdybych to dělal, tak vím, že to má, že to prostě má výsledky. Minimálně prostě tam jsou ty kyseliny, které ti opravdu vyčistějí prostě uh, ty, ty pory jakoby vevnitř a, a opravdu třeba akné se dneska už akné, jako pokud to není vyloženě nějaký opravdu brutální akné, se kterým musíš jít doktorovi, tak akné dneska už vůbec není žádný problém. Jako. Stačí hmm. se o to starat. Když se ještě vrátíme k té tvý nejdražší uh, části oblečení, což byla ta bunda. Je na tom pak fakt jako reálně vidět, že je tam ten rozdíl, no, než když si koupíš bundu prostě za 15 no, jo, to je jasný. S tou kvalitou i no. a je, dá, dá, se říct, že to je jako vydrží na pořád, nebo ne? Tak to záleží, co konkrétně si koupíš, ale jako, no to určitě poznáš jako hned, když si tráš na sebe, že to je jako v jiném světě rovnou. Hmm. A ještě s, s tím skinker, jsem chtěl dodat, že to jsem chtěl dělat na TikToku právě, že nám přišlo, že by to mohlo fungovat. To by asi mohlo. Tak jako... No, protože já teď dělám i holy na TikToku. Já hmm. jsem vlastně tady ty všechny, co jsem dělal dřív na YouTube, jsem to přesunul na TikTok. Jako nevěnuju se tomu nějak extrémně, ale prostě tam mi to dává smysl, protože to prostě trvá chviličku a, a a ta zpráva vyjde do světa a můžeš tam udělat rychlej joke a je to prostě sranda. A ty to často zmiňuješ, že TikTok bereš jako prostě jednu z nejperspektivnějších sociálních no, sítí, obecně se to i tak jako říká. je tam možnost to nějak monetizovat, kromě toho, že si domluvíš no, Ale není, středí? není. Teď ještě ne. Já myslím, že ne. No. Myslím, že v zahraničí jo, že tam jsou, ale to jsou nějaký jako centy prostě za tisíc, opravdu jako málo. Jakože už rovnou jako od TikToku. No no, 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 To, to, to vím, myslím, že no prostě je to, ale v Čechách, v Čechách to není, no může dělat nějaký placení spolupráce. A ty top český tiktokeři, hmm. já neznám nikoho moc, takže Adamka, Adam Kajumi asi mě jako na, na, napadne jako první, hmm. tak ty to mají vyložené ty peníze z toho, že jede spolupráce. Hmm, Adam Kajumi asi ano, no. ale toho nesleduju zrovna. <laughs> ale je, no na, TikToku, na jsou super lidi, ale třeba teď jsem točil, uh, třeba teď jsem točil podcast Dominik Aladžia, což podle mě je jako vycházející. To bude královna českého internetu jako kompletně. Ta podle mě vystřídá Anišku Šulcovou. Tak ta mi přijde zajímavá. Potom mám, budu mít podcast ještě s Šárkou. A já nevím, jak má teď ten Nick, ale prostě jsou Tady, ta mladá generace, to jsou všechno holky jako 16 až 18, nebo i kluci, tak tam ta, ta ten prvek, jako ta míra té autenticity, jako která tam probíhá, je pro mě naprosto jako neuvěřitelná. A já jsem úplně šťastný z toho, že to v Čechách tady funguje, protože tady vždycky vládla průměrnost a čím průměrnější si byl, tak tím víc si byl likable a ještě si za sebe musel dělat trošku, že se loupej ideálně. Tak to já jsem z toho opravdu nadšený, že prostě ty lidi točí cokoliv, jsou autentický a, a, a funguje to a mně se to strašně líbí. A třeba konkrétně jako to čej, říkáš cokoliv. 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 cokoliv, ze, života. No, úplně cokoliv. cokoliv. Teď tady dělat avokádový toast a teď tady jdu česat vlasy a teď jsem se tady obarvila a nevyšlo mi to a, a prostě nesnaží se nějak přikrášlit, prostě nějak prostě. Je to úplně... Když ten TikTok vidíš, tak bys si směl říct, to bude mít 20 shlédnutí a ono to máš třeba 2 miliony shlédnutí. Chápeš? Že bys si řekl, že to je vlastně bizár to video, ale vlastně je to bomba. Na tomhle hodně funguje Emma Chamberlain, americká youtuberka, hmm. která to má taky založení celý totálně na autenticitě. A, a tohle se teď začalo dělat opravdu v posledních pár měsících v Čechách. A teď začínají točit některý z nich na YouTube a, a já jsem z toho nadšený. A třeba ta Dominika, ta včera jsem koukal, dala fotku na Instagram za 9 hodin, tam měla os, skoro 80 tisíc lajků na fotce. To teď prostě nikdo nemá. jako. Hmm. Takže vidíš ten trend, že už to není, že by ten. Profil byl nějak tematicky zaměřený, že to bude třeba jenom o oblečení, ale že spíš budou ten osobní brand, to jméno. Že prostě lidi sledují kvůli tomu, jaký jsou oni, jak ty mm. říkáš, autentický, a není to, že je sledují, protože koukám na to, jaký nosí oblečení. Jenom. Že to je prostě vyloženě. Ne. No, přesně tak, jak jsi řekl. Jenom mm. ne, to nestačí prostě. Speciálně na tom TikToku. Tam prostě musíš mít ještě něco. Mm. Ale já si myslím, že se to celkově posouvá. Jako, že nejdůležitější je fakt ten osobní brand, hmm. protože pak de facto můžeš dělat cokoliv. No, ale nestačí jako, že jenom seš, jako, co tady dřív byli youtuberi, třeba, co dělat Datel, který vlastně, když si to vemeš, podíváš na jeho videa, tak co si řekneš, jako, co dělá? Jako, točí na YouTube, ale co dělá? Vlastně nic, jako. Víš to, Že nic, jako... Hmm. Že nevím, třeba právě ten Petr Mára, že jo, má technologie nebo něco, Maxim Habanec, z na skejtu a má na to nabalený jako content. A myslím si, že tady ty youtuberi, jako těm zbývá jedině reagovat, anebo dělat drama a vlastně mm. to je vlastně jako všechno. A to bude dál podle mě tady to reakční a drama, ale myslím si, že to bude jako přesně jak to v Americe, že opravdu tu kauzu toho dramatu rozebereš a to video bude mít hodinu prostě. A ty si tam zjistíš všechno, jako to třeba dělá Vidrail, když točí. Nějaký takovýhle drama, tak ten, se to snaží dělat obsáhlejší a tak, ale jako video, že to zapneš a he, he, a pak to vypneš a máš jako to, tak to podle mě už nebude. No. Myslím si, že, myslím si, že ta, to půjde tímhle směrem všechno. Nebo minimálně v Americe to tak je a většinou to tak bývá. No, jede to hodně, se no. se to vrátí. Vy jako. za teďka David Dobrik, že o co se tam řeší, tak to jsou vždycky podcasty, které řeší jenom tuhle hmm. danou věc hmm. a mají hodinu, dvě hodiny no, a jasně. vyložení to tam jde fakt jako do detailu. No, no. Je pravda, že ten trend je takový. No jak ty to máš se značkama? S jakýma spolupracuješ a podle čeho si je vybíráš? Mm. No, jako mám spolupráci s Galtem, když se to tak vezme. Teď jsem obnovil uh, spolupráci po letech zase z denbaj basmatý, vlastně tady za Rohem. Si napsali jsem rád, ale to jsou spíš takový jako: To jsou spíš takový jako založení na nějakých vztahách, že bych měl vyloženě nějakou jako, spolupráci, ze který bych jako finančně nějak profitoval. Jako, že by to bylo znát tak to nemám. Mám Red Bull, mi ale posílá jenom plechovky standardně, to je tady. Mě peníze nedávají, no. No, no. To je nějaký, jako jejich, jejich taková nějaká prostě jasná zásada. Oni mi dávali peníze, ale musel jsem pro točit k nim. No. Obsah. Jo, jasně, jasně, no. Ale když jsem tam koukal na tvoji starší tvorbu, tak mi taky přišlo, že jsi se jako dost hledal, že jsi vlastně jako často dělal nějaké věci, které byly jako prostě trendy, pak, pak se točilo, že o tom oblečení a takhle. Hmm. A co mi tam jako tak nějak nesedělo, já jsem ti vlastně sledoval nějak jako tak vždycky, když jsem snídal nebo něco jak jsem se jako podíval na nějaké tvé video, protože mě to prostě nějak, nějak lákalo. A přišlo mi vždycky, že si tam jako protiřečíš v nějakých věcech ve stylu, Jeden, jedno video si prostě jako fňukal, že, že prostě jako, že musí do práce a že ti YouTube nevydělá a peníze. Jo, jo. A druhý video prostě bylo, koupil jsem si hadrivo za 100 tisíc. Tak si vlastně, jsem si úplně jako říkal, co, co, má jako za smysl kupovat si takhle drahé oblečení, když pak jako za týden budeš počítat prachy, aby si měl jako na nájem. No. Hmm. <laughs> no. Jako já vlastně si to moc jako nepamatuju, jak přesně jsem se cítil v tu, v tu, dobu, nebo jako, jak jsem to měl jako finančně. Ale ne, jako nevím, jestli jsem tam fňukal. Vím, že jsem měl asi nejtrapnější období bylo v moment, když jsem začal jako, uh, živit tím, že točím na YouTube. A to si dneska pouštím ty videa, a to je extrémní cringe, protože tam v každém videu řeknu, no tak já si tím neživím. Prostě. A úplně jsem z toho byl úplně hotový, prostě, ale byl jsem z toho prostě hotový. No. Tak tehdy, tehdy prostě nevím, mě to přišlo úplně neuvěřitelný, chodil jsem 7,5 let do práce, takže to, to je. Jakože bych fňukal, to, to, to si já, úplně nepamatuji. Ne, já jsem to jako říkal v úvozovkách, no. ale spíš třeba na co narážím, to byly taky ty věci, když jsi říkal, že třeba netočíš pravidelně, protože prostě chodím na, na, na Šichtu prostě jsem no, tak. To a tím, si, a tím výmluvy, si vlastně jako by říkal, že vlastně, že musíš udělat jako, něco jasný, jiného. Ještě jasný, aby tě, jasný. Protože tě YouTube neužívali. Jo, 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 no to byly spíš takový výmluvy toho, že jsem prostě netočil pravidelně, což jako se se mnou táhlo až do letoška hmm. v podstatě. Až leto jsem letos, až opravdu 2021 jsem začal opravdu točit pravidelně. Což je hrozný. Mm. A jak ty to máš s penězmi? Asi také rozumnej, že teďka třeba šetříš, když máš jako větší příjem, investuješ? Uh, no, jako... <hlech> um, no já zařizuju byt, takže prostě teď většina, věcí, většina jako peněz, co vydělám, tak jde do, do zařízení toho bytu. Ale... – Svoji nebo v pronájmu v pronájmu no, no. ale jako já jsem se stěhoval jako bez vidličky takže hmm. tam je to opravdu dost a, a až tohle až až do zařídím byt tak si tak jako určitě mám v plánu jako si našetřit no něco A třeba ty investice jako hmm. kryptoměny NFTčka Sredské Jo já mám jako nějaký kryptoměny tu už mám hrozně dlouho to jsem kupoval ještě, že to bylo nízko a teď vůbec mi nepřijde dobrý a hmm. jako si něco kupovat, protože já jsem jako Bitcoin mám nakoupený všechno, co mám, tak to je pod 10 tisíc dolarů, takže mi přijde fakt lepší to spíš teď nekupovat a nechat to být a, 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 spíš jako se dívat na to, co mám, než jako uvidíme, co to udělá, no, ale teď jako rozhodně neplánuju vůbec kupovat krypto. No a nelákalo tě to naopak prodat, když to bylo, pokud si jenom po a bylo to jas, fakt někde já úplně vysoko. Se, No, já jsem se totiž spálil, jako už jsem si sněl tady tu jednu vlnu, takže já už teď jsem se poučil a už jsem se to ani nedotkl. A to NFT, co třeba teďka Petr jo, to, Váda. Já, jsem to, hele, já to furt nechápu, jako. takže tam úplně peníze jako late asi nebudu. Nepřemluvil tě? Hele, já jsem s ním o tom nemluvil hmm. a já, já, to opravdu, jako, já jsem se to nezjišťoval, ne, neměl jsem na to nějak jako, čas ani náladu. Vlastně mě to moc nezajímá, přímě, jestli to můžu říct takhle. Mm. Mně zrovna jsem si říkal, že pokud je nějaký člověk, jako který by se měl v tomto pohybovat, tak jsme na to seděl zrovna. Fakt, tak, No, jak jsi takový, jako že. Vlastně jako nějaký jako limitky, třeba na ten merch. No yes, ale, ale já já tak, tak bys to... jako mohl udělat jako, limitku nějakého digitálního umění, mm. že jo, který by vlastně se prostě, jako ono to není nic ja. jiného, než jenom, že vystavíš někdy nějaké digitální umění mm. a někdo ho si ho prostě koupí a někde prostě v blockchainu je zapsaný, že tenhle ten člověk je jediný oficiální majitel. A no. i když to má 100 milionů lidí po celém světě, no na Pološe, to chápu ten Tak to prostě je. Ale jako on. Hele, já si možná myslím, že už mě to tak nezajímá, protože já už jsem si tady to období exkluzivních, limitovaných věcí jako prožil třeba tři roky, 4 roky zpátky. Hmm. A pak taky jako. Nebo já nevím, tak jako když na tom vidíš hodně, tak samozřejmě je to fajn, ale nevím. Jako, že bych o tom nějaký zájem, že mě to bavilo jako vyloženě tak to nemám, protože už jsem si tady ty věci vyzkoušel s botama atadr, a tedy a, a, že bych to a, a, na investici jako tomu málo rozumím a vlastně nevím, ne, nevím, spíš bych si koupil nějaký jako akcie možná a, a, možná nějaký, nějaký to krypto, až by, až by trošku spadlo a, a, případně si dávat jako nějakou část na stranu moje v cashi, no. Co ro, Rolexky? To si říkal, že je Co tvojí Rolexky? Tvojí? Jo, Rolexky si koupím, no to si koupím. Ještě se to neblíží. Ještě se to, těžkos. jako, já si myslím, že do, do, do konce roku si koupím. Hmm. Tak uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Budeme držet palce. No, Budeme držet palce. <laughs> Kolik si jste říkal, jste? 150 Nebo? Uh, no ty, co chci, jste, jste asi 190. Ale teď ne? je ale ideální doba. Uh -huh. A protože teď je dobrý kurz, tak kdyby si kupoval v eurech, tak teď se to vyplatí. No, já, já ani ale... nevím, jak je budu kupovat ještě, ale, ale jako vím že, vím, že si je koupím, no. Oni tam mají nějakou politiku, že se čeká, že to no, není to jako hned. Jo. Záleží, že od jaký, taky jako, jaký model chceš, ale... Jo, tak já jsem, to je takový můj jako trapnej, jakože do 30 jako jsem chtěl Rolexky, tak do jedna bych si je fakt chtěl koupit, mm. no. Ono zase, samozřejmě ta cena je, je vysoká za hodinky, ale na druhou stranu oni docela drží hodnotu. Jo, jo. Hmm. Takže, takže, Ale jako... zase... Uh co jsem slyšel, tak od lidí, co je mají, tak ty se o ně musíš dostat starat a jako není to úplně Když to někde říká, o to mě překvapilo. No, no, no. Servis, servis, no. Servis, no. Jestli je to nutný, tak jako říkám si. No je to si... nutný, je to nutný. Tak ono obecně, jako o hodinky, jako nevědřit to, to, hodinky, no, jako no, když ale, prostě ale budeš ale není měn to měnstrat. jako, že by stálo 100 tisíc prostě, no, že tak... třeba jed, jed, jednou za dva roky tam dáš 5 tisíc. Prostě. Hmm. Což asi jako ty dva roky no, si jako našetříš, no, když, když si kupuješ hodinky jako za… Ale třeba nějaký, um, no? kámoš má v opravdu starý a ten říkal, že si má pět let nikde nebyl a že mu řekli 30 tisíc, že má zaplatit. Což už jako je hm. Pětok, že to už je to jako, dost. Oni to ne, že by to poznali, když je otevřou, ale prostě mají nějakou servisní historii. No, že tady tam už jako musí toho vyměnit víc a prostě já, ta částka já, já, já. jako ale a to už… No. – To už je slušně. No, to už je dost. Super, tak asi probali jsme to hlavní. Yes. My budeme my budeme rádi, když vy budete ještě poslouchat dál, respektive se přesunete na, na náš, Patreon. My děkujeme tobě, Láďu, že jsi, si na nás našel Já čas. Za pozvání. A kromě toho, že budeme probírat dotazy, které na tebe přišly, ty jsi měl možnost už na ně nakouknout, ne? Já jsem se jenom díval na počet, kolik jich tam je. Jo, jo, jo. jo, jo. No a tak, tak ještě probereme další témata. Jmenovitě náhodně, co tady tak jako vytáhnu, tak může být třeba tvoje streamování na Twitchi, grafity, tam bych jako chtěl taky zabrouzdat, mm. drogy a vím, další, další nějaký témata, které by vás mohly nalákat. Tak ještě jednou díky, že jste se dívali, že jste nás poslouchali. Určitě nezapomeňte kliknout na odběr. budeme rádi, když budete hlasovat pro podcast roku, jestli tohle ještě, když se to bude vysílat, to, ještě už bude, bude. Potom. to už možná <laughs> bude ono. Každopádně točíme to, když, se ještě, když ještě máte možnost. A někdy zase u dalšího podcastu. Čau. Díky. Ciao. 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 čau. čau, čau. Než jsme začali, tak ty jsi, ty jsi, tady zmínil, že se ti stalo, že ti vlastně nějaký host odmítnul, pak jako, nebo odmítnul autorizovat. No víckrát se, se mi to stalo. Víckrát, jo. jo. jo, No tak povědi, jak to bylo. Neříkej samozřejmě jméno. To mě extrémně nasral ten člověk. ale nebudu jmenovat. A on tam řekl název té zastávky, ne? říkám, tak to neříkej, ne? možná spíš, jako, nebo tam někdo bude čekat. Tak oni mají v kuchyni prostě obraz palacha. A a, a, a já nevím, někdo tam měl narozeniny, Kajumi nebo někdo, a poslali mu obraz uh, Havla, myslím. No. A říkal, Václav, nebo ne, co, nebo něco, něco tam bylo, láska musí zvítězit na dlží no, a nenávistí no, no. ne. A tohle, jak tam říkal, jestli ví, co to je, a oni, ne, nevím, co to je, a pak, a myslím, že tam je obraz Havla, a pak, no, takhle toho Havla vedle toho Palacha, a říkal, tak tady bude Václav vedle tady toho Pána. <laughs> <laughs> Les, fucking go! Fishtron se ptá, podcastře, co je dle tvého názoru hlavní motiv, co tě odlišuje od jiných rozhovorů? Například, co dělá výjimečným UKS je, že jsou na hosta dva, Kubelík zase cpe do lidí papričky, Lily dělá rozhovory venku a v prostředí typických pro hosta. U mě ani si skoro nesundal boty. Lech si na zem. Začal mi ukazovat ty cviky, který na to mm. mám dělat. A od té doby to bylo úplně. pro no, Jak kdyby to byl můj starší brácha a pak to bylo v pohodě. Uh, já vím, že se třeba opraví někdy nějaká památka a prostě pak přijde nějaký jako člověk, který to posperuje, tak si myslím, že to, myšel, to, nějaký, spíš v rajtři, toj, to jako nikdy mě? nedělali. Vrajci to buď dělali tojové anebo uh, cizinci jak se komunita repová tváří na, na Jirku Buriana, respektive kapitána Dema. No, neceněj to těžce. No. Neceněj? Ne. Já chápu i jeho, i, i ten rap a, a rapery to bude vždycky srát a mě to vlastně taky trošku sere.